Dobrý den, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je, jak jistě víte, předseda hnutí SPD Tomio Okamura, který právě teďka dorazil. Takže já ho tady vítám, Tomio, ahoj, měj se. Dobrý večer přeju. Takže právě jsme zahájili vysílání. Takže... Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak, jaká byla cesta? No, v pořádku. V pořádku. Jako vždycky úplně v pohodě. Takže v první řadě zhodnotit, bych rád, aby si zhodnotil vystoupení prezidentského kandidáta SPD Jaroslava Bašty, protože my jsme ho tady vehementně podporovali a já si myslím, že to byla dobrá kampaň, mluvil velmi dobře. Bohužel jsem přesvědčil o tom, a jsou tam nějaké indicie, že to tam všechno nebylo úplně tak, jak by mělo být, nicméně do druhého kola se dostali dva aspeňáci, pan generál Pavel a Andrej Babiš. Takže v první řadě to mělo, kdyby si mohl zhodnotit z tvýho hlediska předsedy hnutí kampaň Jardy Bašty. Tak ještě jednou hezký večer, tak samozřejmě ten výsledek jsme očekávali lepší. Chtěl bych poděkovat všem našim voličům, všem voličům Jaroslava Bašty. Z našeho pohledu to splnilo určité dvě věci, které jsem od toho očekával, ale znova říkám, že ten výsledek jsem očekával lepší. Za prvé, my jsme se chtěli více rozkročit a ukázat, že máme i další osobnosti v SPD, kteří jsou schopni být voleni 100 tisíci hlasy občanů, že to není strana jednoho muže, že máme další osobnosti, že máme Jaroslava Baštu, máme tam Ivana Davida, máme tam Jaroslava Foldy, máme tam Radima Fialu a další. A takže jsem chtěl právě do budoucna, hlavně pro ty volby do té poslanecké sněmovny, kde se vlastně rozhoduje veškerá politika, tak posílit hnutí SPD, abychom byli ještě pevnější, ještě stabilnější stranou. A druhou věcí je, že se nám podařilo, a to bylo také jedním z cílů, samozřejmě cílem byl samozřejmě ten co nejlepší volební výsledek, to už jsem říkal dvakrát, že jsme ho čekali lepší, ale ty další cíle byly, že jsme postavili kandidáta, který je celoživotním bojovníkem za svobodu a demokracii. A právě to jsme chtěli vůči tomu mainstreamu, který uměle, protože na SPD nejsou žádné skandály, nejsou žádné nějaké vyšetřování, není žádné soudy, nemáme nic, ani nic korupcí nemáme. To znamená, to, co se nás snaží neustále nálepkovat, je nějakými nálepkami vymyšlenými. Jo, to znamená, když třeba kritizujete Evropskou unii a nechcete válku na Ukrajině, tak všichni říkají, že jste proputinovský, což není pravda, ale mezi tím není rovnítko vůbec. A taky říkali, že SPD není demokratická strana, přitom v České republice už ze zákona i podle stanov musí být všechny strany demokratické, protože stanovy všech subjektů odsouhlasuje ministerstvo vnitra, aby vás vůbec zaregistrovalo. Takže tam se to velmi přísně hodnotí, zdali ty mechanismy v té straně jsou i ty volby těch orgánů jsou demokratické. No a protože na SPD nic nemají, tak pořád tak se snaží říkat, že nejsme demokratický a tak dále. No a tím, že jsme měli kandidáta Jaroslava Baštu, tak samozřejmě tahle ta uměle vytvořená pomluvná nálepka vlastně padá, protože by vlastně jsme měli kandidáta s nejlepším morálním kreditem, který skutečně prokazatelně celoživotně bojoval za svobodu a demokracii, dokonce kvůli tomu byl 2,5 roku ve vězení jako politický vězeň. No a teďka samozřejmě už to vidím u té politické konkurence, jaký s tím mají obrovský problém, s tím měli všichni, protože vlastně tahle ta nálepka padá, protože Jaroslav Bašta by samozřejmě nikdy nebyl ve straně, která by nebyla demokratická, nebojovala za svobodu a demokracii. To znamená, to se nám v tom výhledu na za ty 3 roky podařilo. Takže takhle, ty cíle jsme měli 3, teď už to můžu říct, všechny 3 jsem tady vyjmenoval. Samozřejmě, že ten jeden z těch cílů, abychom postoupili do druhého kola a měli co nejlepší výsledek, tak to se nepovedlo. Nicméně ty zbylé 2 se povedly, takže se od toho samozřejmě odrážíme dál a cílem je samozřejmě ten úspěch těloba do sněmovny, abychom mohli být součástí vlády. A tím pádem realizovat náš program. Pokud ještě vůbec svobodné volby budou, protože co si budeme povídat, tahle ta pětikolka a teďka má nakročeno i na prezidenta, tak ta už se
nechala slyšet přeci, že chtějí zavést nejenom korespondenční volby, ale Piráti už tehdy říkali, teď toho teda nechali, ale mají to tam, že chtějí volby elektronické. No a to už potom by vůbec nebyly demokratické volby, takže by se to dalo lehce zmanipulovat. Mě třeba zarazilo, co říkáš na to, že mě třeba zarazilo, co mi napsali naši lidi, kteří to jako posluchači, kteří to pečlivě sledovali celé té volby, ten první kolo. A Jaroslav Bašta dostal na začátku 4,5%, pak už se mu to vůbec nehnulo. Jo, vůbec, jako kdyby vůbec nepřibývali žádný voliči nebo neubývali, nebo jo, pořád to bylo stejné, ale nejenom u to. Ono to bylo i u těch dalších kandidátů, kteří byli dole. Jo, ano. Je to nějaký divný tohleto, jo? No ano, my jsme si to zanalyzovali. Samozřejmě jsem to taky zadal ještě našim lidem, aby se na to mrkli, protože já jsem to viděl. My jsme si vytvořili tabulku přesně po krajích a skutečně ty poměry u těch kandidátů v dalším pořadí, ne u těch prvních dvou, tak jsou v podstatě v každém kraji plus minus totožné. No ano. Což je samozřejmě pozoruhodný, když je třeba Moravskoslezský kraj, kde jsme velmi silní, a další kraje, ale oni ty poměry jsou úplně totožné, plus minus stejné vlastně, jako kdyby to bylo předem naprogramované a ten výsledek už byl předem vlastně dán. Ano. A to je skutečně jako velmi zvláštní to bylo. A my se k tomu ještě samozřejmě vrátíme. Ale teď samozřejmě, no takže tady samozřejmě je to otázkou. Dostali se do druhého kola samozřejmě Andrej Babiš a generál Pavel. Vy jste mi na tiskové konferenci prohlásili s tvými ústy zcela jasně, že SPD v žádném případě nepodpoří kandidáta pětikoalice. To znamená, že SPD nebude podporovat generála Pavla. Jenomže mnozí lidi to asi nepochopili a ptají se, proč teda jste nepodpořili Andreje Babiše. No, tak já si myslím, že to naše vyjádření je úplně jasné. Já ho ještě jenom přečtu. Hnutí SPD ve druhém kole volby prezidenta republiky v souladu s našimi dlouhodobými politickými a programovými postoji nepodpoří kandidáta spojeného s Fialovou vládní pětikoalicí. Ano. Tímto kandidátem je Petr Pavel, jemuž současná Fialová vláda a premiér Petr Fiala opakovaně vyjádřili jednoznačnou podporu, jelikož prosazuje programové priority vládní pětikoalice. Tak já myslím, že ty kandidáti jsou dva. A já myslím, že náš volič je dostatečně inteligentní, aby si zvážil svoji volbu. A já ti odpovím přímo na tu otázku. No, já znám spoustu našich voličů a já když se na ně podívám, tak zdaleka ne všichni by volili Andreje Babiše. Já to říkám na rovinu úplně. A taky nechtějí. Naopak značná část našich voličů, neříkám, že většina, nesnáší Andreje Babiše. Proto volí taky SPD, protože nesnáší prostě tu probruselskou politiku. Teď Andrej Babiš hlasoval pro prosazoval povinné očkování, hlasoval ještě minulý měsíc naposledy, hlasoval pro výcvik ukrajinských vojáků v České republice. To teď probíhá od 1. ledna. 4 000 vojáků za 10 miliard korun. Za miliardu korun. Tam první kontingent už je pryč a teďka další tam ještě nedorazil. Ano, ale je to od 1. ledna. Od 1. ledna už to platí. Proto oni hlasovali. No, Andrej Babiš hlasoval pro přijímání muslimských afgánských migrantů do České republiky. Na základě toho tady jsou už, jak víme. Je zásadně proti referendu o vystoupení z EU, aby občané sami rozhodli, protože právě inkasuje ty miliardové dotace. To znamená, chápu naše voliče, kteří mnoho voličů našich právě proto volí SPD, protože my jsme jedinou vlasteneckou stranou a já tím pádem nevidím jediný důvod, proč bychom měli explicitně podpořit Andreje Babiše, když i řada našich voličů ho nepodporuje. To znamená, to naše stanovisko jasně říká, že nepodporujeme kandidáta vládní pětikoalice. A pak je přeci už na volbě každého voliče, takhle, ono je to od počátku na volbě každého voliče, ale to naše doporučení jasně říká, kde podle mého názoru je ten programový problém, to je Fialova vládní pětikoalice. A samozřejmě nikomu nebráníme, aby buď podpořil druhého kandidáta, anebo třeba k těm volbám nešel a podobně, to už je na rozhodnutí voličů. A když to samozřejmě vidíte, že my jsme nikdy neřekli, že naši voliči nemají volit Andreje Babiše, to jsme nikdy neřekli a to už je na voličích, ale samozřejmě já myslím, že se to velmi vyjasnilo po dnešku, ten náš do určité míry zdrženlivější postoj, protože já jsem věděl od počátku,
že koaličním partnerem Andreje Babiše jsou strany vládní pětikoalice. Já myslím, že kdo sleduje politiku, tak to přeci vidí. Vidí to na všech úrovních politických. To znamená, on nemá blízko k vlastenecké straně. Když se podívejte na paní Jourovou v Evropě, on má blízko, právě nejblíže má k ODS, s tou se vždycky domlouvá. A právě proto třeba to, jak se dneska vyjádřil Andrej Babiš, sám od sebe se spontánně řekl, že, a musím říct, že to považuji jako součást jeho předvolební kampaně, protože on je prostě nervózní, já to vidím, že je nervózní z toho, že ho odmítli podpořit jeho vlastní poslanci, ano, jak víme. Jeho vlastní poslanci hnutí ANO odmítli Andreje Babiše podpořit v prezidentské volbě a dokonce je včetně členů nejvyššího vedení hnutí ANO, například místopředseda hnutí ANO Vondrák. To znamená, Andrej Babiš je z toho podle mého názoru nervózní a teďka prostě se to snaží svést na někoho jiného, zřejmě. Ale já prostě, on řekl a on to takhle prostě říká, že SPD nebude nikdy koaličním partnerem hnutí ANO, řekl dneska. Ano, tak on se potom vyjádřil. No tak to video jsme viděli všichni, ne? Jako kdo ho viděl. A on se potom vyjádřil, dnes to bylo, že to bylo špatně pochopený a blablabla. No tak špatně pochopený to nebylo. Já myslím, že na to video, to bylo v debatě na Novinkách, se může podívat každý. Ano. Já myslím, že to bylo řečeno zcela jasně a rozuměl by i kojenec v úzovkách. To znamená, já to považuji za chybu. Já taky. Že vlastně Andrej Babiš tímto vyjádřením rozdrolil vlastně tu opoziční scénu, protože znova říknu, my jsme nikdy explicitně neřekli, že nemají lidi volit Andreje Babiše. My jsme řekli, že nemají volit kandidáta vládní pětikoalice, což je Petr Pavel. Ano. Ale je to na volbě voličů, protože musím říct upřímně, že jsem se potkal jsem se, jak prostě chodím venku, chodím po ulici, tak jsem potkal prostě předevčírem v některé naše skalní voliče, který vím, že léta nás volí, a řekli, že Andrej Babiš je pro ně tak nepřijatelný, ale chtějí k volbám, že radši zvažují volbu Petra Pavla. Přes všechny programové rozdíly, protože... Tady se nejedná, Tomi, o programové rozdíly. Ale o to nejde, já ti říkám, co říkají ti voliči. Jo, jako já jako to jenom ti jako říkám, že pro velké množství našich voličů, ale to je rozhodnutí voličů, to tady Okamura neovlivní, že jo, je Andrej Babiš skutečně nepřijatelný, jo, a máme, musím říct, že i mezi členy SPD, které znám léta a jsou s námi od začátku, tak řada voličů, řada našich členů nehodlá jít volbám, protože poté, co Andrej Babiš dlouhodobě špiní a polmová SPD a hlasuje úplně opačně, tak skutečně nejsou schopni podpořit Andrej Babiš, dát mu hlas. Nemá smysl se zlobit na mě, protože já jenom cituju svobodná rozhodnutí i našich členů, kteří jsou s námi od začátku. To znamená, nemá smysl to vysvětlovat mě, protože moje názory všeobecně znáte. Já jenom říkám, jak uvažují voliči SPD a skutečně letitý voliči SPD. To zná někdo půjde podpořit toho druhého kandidáta, než je ten Fialův kandidát Pavel. Ano, znám taky spoustu takových lidí z voličů SPD. Jenom jsem tím chtěl říct, že znám také spoustu voličů SPD, kteří prokazatelně vím, že léta nás podporují a volí, to vím úplně na 200%, kteří prostě nepůjdou k volbám, že prostě tam nemají svého kandidáta, přitom celý život chodili k volbám, protože řeknou, to je prašťaku hod, že je to pro ně úplně nepřijatelná volba. Jsou to třeba lidi, co třeba smýšlí hodně antikomunisticky třeba a mají špatné třeba rodinné zkušenosti, mají třeba z minulosti s tím normalizačním režimem. No a samozřejmě, když tam vidí dva komunisty a že se o jednom spekuluje, jestli byl estébák, druhý byl vlastně se školy na rozvědčíka přímo aktivně, tak samozřejmě k těm volbám nechtějí ve finále jít, že jo? Což samozřejmě v celoto pohledu chápu Jaroslava Baštu, protože když byl zavřen ve vězení v době normalizace, no tak prostě nemůže jít podpořit dva normalizační komunisty. Já ho chápu, Jaru Baštu, že jo? Protože po té osobní zkušenosti 2,5 roku, kdy mu zkazili život v podstatě, tak jako mladý život, tak to jako chápu. Stejně tak chápu, prostě znám jako kolem sebe naše skalní voliče, který zase řeknou, no tak prostě oba dva jsou zlo, oba dva jsou špatný, ale holt jdu volit menší zlo. Takže jako nemá smysl se na mě zlobit, nebo nemá smysl se... Já vím, ale já jako... A nebo mi to nějak vyčítat, já pouze rekapituluji
postoje voličů SPD po té, co náš kandidát se nedostal do druhého kola. Kdyby si Jaroslav Bašta dostal do druhého kola, tak ta diskuze tady není, protože jasně. Je to jasné, že jo. Tady, jo, takže tady takhle to jedná, je. Ale tady se to vyjedná o jeden velký problém. A samozřejmě Andrej Babiš se vyjádřil tak, jak jsem věděl, jak jsem očekával, proto se potvrdil ten můj zdrženlivý postoj, že my jsme nikdy nic neřekli proti podpoře Andreje Babiše. Nikdy jsme nic takové neřekli, ale on prostě jasně řekl, já jsem to věděl, jeho postoj, teď ho tam vidím 10 let, i zkrát jsem jednal, 100krát jsem s ním v vozovkách jednal mezi čtyřma očima, stejně jako s jinýma zástupcema jiných stran o různých prostě programových bodech, zákonech, který běží sněmovnou průběžně. A on prostě nikdy nechce otevřeně spolupracovat se SPD, protože on má ty dotace z té Evropské unie a on potřebuje vždycky vycházet dobře, proto jde, všimněte si, na komunálních úrovních všude možně, jde do koalice prostě s ODS, jde do koalice i s TOP 09 klidně, jde do koalice s kýmkoliv prostě, aby se neznelíbil tomu Bruselu. Nicméně znova říkám, já bych byl rád, aby prezidentem se stal kandidát opozice, abych to nějak uzavřel tu svou úvahu, protože se vybírá jenom ze dvou kandidátů. A já myslím, že to chyba, jak se vyjádřil dneska Andrej Babiš. Já si to myslím taky. Protože my jsme mu nic špatného ani hnutí ANO neudělali. My jsme nic neudělali špatného hnutí ANO ani Andrej Babišovi. A Andrej Babiš poté, co ho znova zopakuje, všichni to víte, poté, co ho nepodpořili ani vlastní poslanci ANO mnozí pro tu prezidentskou volbu, což je teda dost alarmující, protože ti ho musí znát tedy velmi dobře za ta léta, co já ho znám jenom z nějakých jednání, že jo, ale tak poté ještě vlastně takhle bych řekl, zaútočil na voliče SPD, že jo, jako a na vlastně program SPD. A to si myslím, že to jeho vyjádření dnešní způsobí značný odliv voličů SPD, kteří by potenciálně uvažovali o Andreje Babiše. Já myslím, že to chyba z hlediska Andreje Babiše říct tohleto dva dny před volbama. No je to, protože cílem SPD a mým cílem bylo, aby prezidentem byl opoziční kandidát. Tak já nevím, co je teda cílem Andreje Babiše, když tohle řekne dva dny před volbama, tak já to nechápu. Ono se o něm říká, že se chová jako slon v porcelánu, je to pravda. Protože tady se jednalo hlavně o zásadní problém. Víme všichni, že vojáci jsou cvičení k zabíjení, inklinují k válce, proto jsou na to cvičení, proto jsou to vojáci. A generál Pavel je nebezpečí tím, že může zavlíst Českou republiku do otevřené války s Ukrajinou. A Andrej Babiš říkal, že by se té válce jako že možně bránil. A proto tedy jsem i já tady říkal, půjdu volit Andreje Babiše, i když se skřípotem zubů. No nicméně. Protože nechci válku. No jasně. Ale po tomhletom vyjádření, když jsem si to přečet, tak teď neříkám, že ho nepojedu volit, ale jsem na vážkách. No to spousta našich voličů samozřejmě. Já se jim nedivím, protože ne. Je to neuvážený vyjádření. A je to chyba, protože spousta voličů SPD právě z toho, co jsem teďka říkal, by Andreje Babiše volila, ale tím, že je takhle... V tom druhém kole, že jo? Protože ano, prvním ne, ale v tom druhém kole. A ti teďka nepůjdou tedy v tom případě k volbám, no a je to úplně jasné, vyhraje ten, který je předurčen. No tak já si myslím, že úplně zbytečně Andrej Babiš tímhletím nahrál Petru Pavlovi a kandidátovi vládní pětikoalice a v případě, že Andrej Babiš prohraje ty volby, tak prostě bohužel musíme říct, že za to nese plnou odpovědnost, protože jako tímhletím skutečně odradil spoustu voličů SPD. Já mám úplně zahlcený mail. Jako, musím říct, že naši voliči jsou, zada voličů, jsou velmi rozčileni tím vyjádřením Andreje Babiše, protože to urazilo to naše voliče. A já úplně naše voliče chápu. Já taky. Protože to vyjádření bylo opravdu hodně teda jako jakoby nepřiměřený. A zvláště ještě v tomto okamžiku, teda, kdy naším cílem bylo přeci, a mělo by to být společným cílem, aby byl opoziční prezident za opoziční stranu. No a jako poté, co si Andrej Babiš jakoby nedokázal zajistit podporu ani ve vlastním poslaneckém klubu, což zásadně oslabilo teda také tu jeho volbu, protože i řada voličů ANO, tím pádem, a vyšlo to i v průzkumech, viděl jsi ty průzkumy, že až 20% voličů ANO volilo jiného kandidáta než Andreje Babiše v prvním kole, protože právě
O tomu tu kandidaturu na prezidenta podepsalo asi, myslím, 52 poslanců z těch 72. Takže ani mnozí poslanci mu to nechtěli podepsat dokonce. Jemu samému poslanci hnutí ANO, což mě teda překvapilo. Když se podíváte na Jaroslava Baštu, tak to bylo úplně jednomyslný. Všech 20 poslanců to Jardovi prostě podepsalo, bylo to úplně jednotný. Takže už tohle to znejistilo voliče ANO. Samozřejmě i v té volbě a to, že si jako nedokáže zajistit podporu vlastních poslanců, tak to samozřejmě vnímám jako velkou chybu, jako jo, když si jako neuřídí vlastní stranu ani. A teďka samozřejmě tím řekl bych, jako tím, co prohlásil prostě na adresu SPD, musím říct, že mám úplně zahlcený mail jako z voličů SPD, který jsou z toho svým způsobem i mnozí, řekl bych, nešťastní, protože chtěli třeba volit menší zlo a tím pádem nevolit Petra Pavla. V souladu s tím, co s doporučením SPD prostě vybral v rámci toho našeho těch mantinelů toho doporučení. Ale teď vlastně často třeba už nepůjdou k volbám, anebo už prostě to, protože se cítí samozřejmě oprávněně uražení a Andrej Babiš tím pádem, jako tím svým konáním, bohužel, zřejmě způsobí prohru opozičního kandidáta a vítězství vládní pětikoalice, což teda považuji samozřejmě za velký problém, protože já jsem to poprvé řekl na tiskové konferenci teďka v úterý, že, nevím, jestli to víte, ale v těch dvou letech, bude plně, končí mandáty v podstatě až na jednoho ústavního soudce, já ten papírek nemám u sebe, až na jednoho ústavního soudce končí všem ústavním soudcům postupně mandáty. Takže ty ústavní soudce navrhuje Senát a jmenuje prezident. Ano. To znamená nejenom, že pětikoalice ovládne prezidenta, kvůli tomuto, řekl bychom, úplně neuváženému jednání, ale oni ovládnou i ústavní soud, pozor. Oni všechno. Nemají. A pozor, tak teď ho nemají úplně otevřeně ještě, jo, ale jakoby Rychetský a podobně. Jo. Původně ovšem člověk Miloše Zemana, že jo, no, původně. Který samozřejmě pak se nějak otočil, ale z nějaký důvodu. Ale chtěl jsem říci, že to ovládnutí ústavního soudu je opravdu další velký problém, o kterém se nemluví. A nejen ústavní soud, protože bankovní rada. Jasně, to je jedna věc, ale ústavní soud může rušit zákony. Ano. I volební zákon změnili účelově. Ano. Může rušit až politickou stranu, ano, když jdete k ústavnímu soudu. No, já vám řeknu, tak to je teda velká hrozba. Ano. A tyhle kroky a to je velký ohrožení demokracie. To znamená, já znovu říkám, a říkám to na rovinu, opakovaně, asi přeju, aby vyhrál opoziční kandidát, jo, z těch dvou, ale bohužel jsem zklamán, že Andrej Babiš dělá všechno pro to, jak víme, ať ohledně svého hnutí, kdy si nezískal ani podporu značné části svých poslanců, značné části, že jo, kdy mu to vlastně v podstatě až téměř třetina poslanců nepodepsala tu jeho kandidaturu, jeho poslanců. No a teďka, jak zautočil úplně, nesmyslně dva dny před volbama odradil vlastně v podstatě i ty voliče SPD, kteří uvažovali o té volbě, tak to pak jako opravdu, to jako, já to považuji za velkou chybu a až se člověk ptá, proč to vlastně takhle dělá, protože je to jednoznačné posílení prostě vládní pětikoalice. Navíc, když jsem sledoval, tak v současné době dneska zrovna jsem četl vyjádření České národní banky, že koruna vůči euru neuvěřitelně posiluje. No samozřejmě je to uměle udělané, co si budeme povídat. Ale Andrej Babiš prohlásil, že nechce euro. No, protože by na tom prodělával, že jo. Petr Pavel chce euro, pětikolka chce euro. A další věci. Ale zeptám se tě, to mi je jinak. Co říkáš na to, že už tady vypouštějí balónky pětikolka, ale i generál Pavel s tím, že by se mohla udělat takzvaná výběrová mobilizace. Už to paní Černochová vysvětlovala, že by šli na výcvik a takovýhle věci. No to je přeturčení vyslání českých vojáků na Ukrajinu a pan Pavel to řekl, pak to dementoval, že to bylo zkroucený, ale řekl to na vlastní ústa.
tak to o tom řekl, že by tam nejeli bojovat, ale jeli by chránit humanitní konvoje, což je to též. No moment, ale to bylo zase jiný vyjádření. Jo? Ano, to bylo jiný vyjádření. Jako zase... On to potom dával na pravou míru, že to takhle myslel, jako rozumíš? No, no, ale tak... Ale řekl to jasně. Řekl to jasně. No, no tak ještě k tomu euro, jo. Já bych rád jenom osvěžil paměť nám, jo, že klidně si to progooglujte, v minulém volebním období, je to asi 5 let zpátky, tak Andrej Babiš neřekl, že je proti přijetí eura. To říká teď. Teď. Ale ano, říkal ano. Celou dobu, že teď není vhodná chvíle na přijetí eura. To znamená opět alibisticky. Jo? To znamená hnutí SPD jediné, které řeklo, že euro nikdy. On říká, že není teď na to ještě vhodná chvíle. Pozor, ano, takže, ano, to říká, takže pozor na to. Jo? Jo, to je velký rozdíl s tím, co říká SPD. A to není nějaká malá niance tohleto. Se týče té mobilizace, no tak to skutečně, kdo to z občanů sledoval dneska, tak to opravdu vyděsilo lidi. No, protože náčelník generálního štábu Karel Řehka, ano. Dosazený ministryní obrany Černochovou z ODS, tak skutečně řekl, a cituju, mluvil, a teď cituju, o nutnosti výběrové mobilizace českých občanů v případě války NATO s Ruskem. A teďka vlastně v této souvislosti jsem připomenul i u mě na Facebooku, je to můj teďka poslední status. Je tady to video, jak ministryně, teď jsem chtěl říct války, ale ministryně vlády obrany Jana Černochová z ODS přímo hovoří o těch aktivních zálohách a přímo v podstatě vybízí v podstatě k přípravě na to, že mají český občané do války vlastně za cizí zájmy, že jo, a já ji ocituju, tu Černochovou. Prosíme občany České republiky, kteří z nějakého důvodu nechtí působit v aktivních zálohách, aby se přihlásili, podstoupili na začátku pouze lékařskou prohlídku a řekli ano, já jsem jako občan České republiky připraven být předurčen v případě, že Česká republika bude potřebovat moji pomoc. Neboli ne, Česká republika bude potřebovat pomoc. Oni řeknou, že Česká republika, ta pomoc je, že půjdeme tamhle někam válčit do zahraničí. To znamená, opravdu je to děsivá situace úplně. Ještě znovu zopakuju ten termín výběrová mobilizace. No tak to opravdu já za sebe říkám, že pro mě je prostě taková mobilizace úplně nepřijatelná. Pro mě je přijatelná obrana území České republiky a našich občanů. Ale ne mobilizace za účelem války prostě na to s Ruskem někde na Ukrajině. To teda je úplně děsivý, kam nás ta vláda šine. No a řekněme si na rovinu, že Petr Pavel je toho součástí, podle mého názoru. Přesně tak. A ještě jednu věc musíme upozornit posluchače, aby se nepletli. No, a hlavně posluchačky. Český branný zákon hovoří o tom, že s branou povinností jsou pověření občané České republiky od 18 do 60 let, nikoliv jenom muži, občané České republiky. To znamená, že můžou být povolávány i ženy. To si nikdo z těch ženských neuvědomuje. Protože u nás tehdy o tom mluvil, jestli si pamatuješ, o tom mluvil Stropnický, když byl ministrem obrany. Jo? Že tady podobně jako, a ještě jsme ten zákon přijali za něho a já jsem se tady rozčiloval, že už jsme jako asi 4 státy na světě, který mají u ženských vojenskou službu povinnou, například Izrael, jo, ten, ale i další. No a jestli můžu dát ještě k tomu, jak jsi říkal, to, co ten kandidát Petr Pavel vlastně napsal ohledně toho vyslání českých vojáků na Ukrajinu. Ano, tam to bylo řečeno přeci jasně. Jasně, ano. To napsal v loni, že by měli vojáci na to zajišťovat prostě humanitární koridory a ještě něco tam bylo napsaného na Ukrajině. No tak to je jasný zapojení českých vojáků do války. A ještě na území Ukrajiny, že jo? Jo, to znamená to prostě, takže jako to nebezpečí obrovský a teda, aby tady nějaká vláda Petra Fialy a ministryně Černocha rozhodovala o tom, že můj syn třeba jako půjde do války na Ukrajinu, no tak to teda ne a to teda se musíme všichni proti tomu opravdu postavit. A právě pro tohleto já jsem tady říkal, že je nutno, protože aspoň Babiš to aspoň veřejně sliboval. Já vím, že lže, když Rudý právo tisklo, ale přece jenom to neřekl takhle jasně, jako to řekl ten Pavel, a tím, co dneska prohlásil, tak si to všechno pohnojil.
Jo, já jsem byl rozhodnutý jet a bolit toho Babiše, když ho nemám rád. No ale teďka zatím ještě nejsem rozhodnutý, že nepůjdu volbám, ale váhám, protože takhle napadnout eventuálního spojence a je tam dost hlasu by dostal. Je to hloupý. No ale hlavně, kdyby to aspoň řekl něco přiměřenějšího, no. Jo. Ale toto je jasný prostě, řekl bych, plivnutí do tváře všem voličům SPD. Ano, a, to je nás prostě téměř 600 tisíc, jo. Jo, takže, a já se opravdu nedivím, já mám úplně znova opaku zalcený e-mail rozřeštěnýma vlastně reakcema našich voličů, kteří samozřejmě chtěli spojovat a chtěli prostě se postavit vládní pětikoalici, ale teďka, když vidí, že koaličním partnerem hnutí ANO je vlastně Fialova vládní pětikoalice, no tak jasně, to z toho jasně vyplynulo, že jo, ostatně, tak samozřejmě jsou zklamaní a protože nemají koho volit. No je to opravdu je to jako tohleto jednání opravdu teda řekl by hodně neadekvátní situace. A teďka ještě další. Fialová vláda tady přichystává na naše občany, na českého daňového poplatníka, vůbec na všechny Čechy, tak jednu ránu za druhou. Je to jako Jobovy zvěsti. Tak nestačí, že už máme, i když jsme jeden z největších vývozů elektrické energie, tak máme nejvyšší ceny na světě za elektriku. Máme jedny z nejvyšších cen za plyn, který šel teďka dolů, u nás se to drží. Fialová vláda tomu brání, to říkal energetický odborník. Ale tato vláda ještě chce zvyšovat daně. Takže teď jsem přečetl, že třeba já vím, lidi si řeknou, je to nezdravý, kouřit se nemusí, zvednou o 4 koruny. A teď si vemte, kdyby lidi všichni přestali kouřit, tak o kolik peněz státní rozpočet přijde a hodně lidí už teďka o to uvažuje. Ale nejenom to, hospodský si kvůli energiím zavírají. Já jsem dneska jel do Boleslavy a viděl jsem tam 3-4 hospody po cestě zavřený, sedulema zavřeno. Jo? A oni ještě chtějí zvýšit spotřební daň na čepované pivo. No. A další věci chtějí zavíst dědickou daň, zvýšit darovací daň. No a jestliže zavedou, a to teďka zatím usnulo, ale stejně jednou zavedou ty daně z nemovitostí podle procent, tak kam to všechno povede? Jinak ten pan ekonomický odborník tvrdil, a to je moje otázka na tebe, co tomu říkáš, Česká republika je nejhůř zadluženou rychlostí, co se jo, nejvíc zadlužující se země na světě. Nejrychleji zadlužují za tyhle ty Fialovy vlády. No, já bych to teda okomentoval. No tak samozřejmě, my jsme to taky o tom mluvili teďka v úterý na naší tiskové konferenci, že podle čísel Evropského unijního statistického úřadu, to je Eurostat, to je upřímo oficiální statistický úřad, unijní, tak Česká republika je jedinou zemí Evropské unie, ano, která se v loni jí stoupl dluh. Ano. Jedinou. Ano. Slyšíte jedinou dobře? Jedinou zemí v celé EU, které stouplo zadlužení. To znamená, Fialová vláda opravdu je nejhorší vládou vůbec v Evropě a je to černé na bílém. Stejně jako podle čísel Organizace pro spolupráci v Evropě, OEDC. My jsme země, kde nejvíce ze všech zemí, dokonce těch světových vyspělých zemí, protože je to OECD, nejenom evropských. Máme největší pokles reálných mest, je to skoro o 9%. Jako když klesly hodnoty peněz českých, vlastně mest českých občanů. To znamená, tahle ta vláda je úplně nejhorší ze všech, dokonce i v rámci evropského a světového kontextu. A prostě média ji prostě drží u moci, protože normálně přeci už by se lidi museli, už by prostě, kdyby se tohle to stalo Okamurovi, jakože se to nestane, tak samozřejmě už by nás tady věšeli málem na ulici ty média, ale prostě, no a teďka samozřejmě na základě mediální masáže ještě navíc hrozí, že bude prezidentem kandidát vládní pětikoalice, no tak to je opravdu vrchol tohleto, jo. Takže já jako nevím, jestli je tady taková spokojenost s tou Fialovou vládou, podle průzkumu má důvěru jenom 20% občanů, nebo přes 20%, takže asi ne.
ale je to opět jako v případě, že Andrej Babiš neuspěje v té prezidentské volbě, tak já to prostě vnímám tyhle ty vyjádření jako určitou prostě, jako bude to opravdu chyba, protože já jsem vybízel k tomu, aby prostě jsme dali co nejvíc konsenzuálního kandidáta. Proto jsem vyzýval k podpoře Jaroslava Bašty, protože právě tady může být nějaký strop, uvidíme po sobotě, může být nějaký strop, prostě volební strop voličů, ale teď tuto chvíli to vypadá na velkou prohru, teda Andreje Babiše, a právě proto, že není přijatelný pro víc než polovinu občanů. A si myslím, že právě teda ta opozice, jsem o tom přesvědčen, že bylo dobré se domluvit a postavit právě toho konsenzuálního kandidáta. Ale uvidíme, jak to bude po sobotě. Mám ale takové prostě neblahé tušení, jako jo, že zvítězí kandidát Fialovy vládní pětikoalice. Takže uvidíme, třeba se mýlím, ale je to samozřejmě problém. Protože byl přeturčen, ale jdeme na další problémy. No tak kdyby se nedělali taky zbytečný chyby. A on dělá chyby, jak to je, no, tohle byla veliká chyba. Ale pojďme na další problémy, které nás tady budou čekat. Tady se nejedná jenom to nejhorší nebezpečí je, a já se ho hrozně osobně bojím, to zavlečení do té války. Jo. A opravdu se toho bojím. A všechny ty indicie k tomu směřují, to jsou takový ty Overtonový okna. Asi, no. Ale zase další věc. Pětikolka ví, a ty to víš nejlíp, že je neoblíbená. Že se zvedá vlna kritiky i mezi občany, kteří se takhle vyjadřují na sítích. Jo. Proto oni chystají ten strašlivý cenzurní zákon, který v podstatě, a to tam bylo napsáno v komentářích jako teda těch lidí, co to tam předkládají, že když někdo bude kritizovat tuto vládu pro špatnou činnost... Ano, tam může být i kriminalizováno. Tak to je... Může být obžalován pro ohrožování bezpečnosti státu. To znamená na úroveň teroristů. No. A toto by Jaroslav Bašta, jak to řekl, nepodepsal. Je to tak. Ale generál Pavel, ten to podepíše... No nejenom, že podepíše, on přeci k tomu vyzýval už té cenzuře, když jsme to viděli. To bylo přímo v pořadu, v televizním pořadu, já jsem to zveřejnil i na svém Facebooku, kdy on říkal, že v zájmu demokracie, že se musí bojovat s těmi jinými názory a on v podstatě vyzýval k cenzuře názorů, které jsou jiné než to, co on si myslí, že je správné. Než ten jedinej povolený. Ano, on to přímo říkal, říkal ten Pavel, takže to je další poměrně šokující. Ale tak on se za ty názory nestydí. Teď ostatně teďka řekl přeci v debatě, dneska řekl v debatě, já jsem to zveřejnil, ptali se ho, jaká zahraniční osobnost, kterou nejvíc obdivuje. A on řekl, že obdivuje Volodymyra Zelenského. No tak to teda, jako, já si myslím, že takhle, já to nechci zužovat na konflikt na Ukrajině, jo, ale já si myslím, že jsou tady mnoho jiných osobností z jakékoliv oblasti, ale že teda Volodymyr Zelenský, no tak... Voják se nezapřel, že jo? A... Ale na druhou stranu, co se divíš, když Volodymyr Zelenský dostal řád Bílého lva od Zemana. Od prezidenta Zemana, no tak jak víte, tak já jsem v tom vladislavském sále jako jediný netleskal, že jo, jako při tom předávání, protože já prostě netleskal, já nejsem schopný tleskat válce prostě, já chci mír a... A co říkáš tomu o tomu, že lidi, kteří mluví o tom, že by se mělo přestat válčit a začít jednat, aby neumírali tisíce lidí, tak jsou nazýváni mírovými štváči. A teď dneska jsem četl dalšího takového experta z toho ranku, toho Cempera a podobně, jo, z těch lidí, Vrabela a já nevím, co ještě, neplést s Ladislavem Vrábelem. Tohle to se je František Vrabel, je to cenzor. Tak ty napsali, že slovo mír u těch dezolátů, což jsme my, tak v podstatě znamená válku s prohrou Ukrajiny. A vlajka České republiky, že v podstatě, kdo si ji dá, tak podporuje Ruskou federaci. Tak takovýhle nesmysl oni píšou. To je neskutečný, co tohle to dělají. No, a teď tak... dostanou zelenou. Mají sněmovnu, senát, budou mít prezidenta, ústavní soud, bankovní radu, všechno. Tomio, kam to všechno povede? No,
tak je to samozřejmě problém. Já si nedělám iluze v tomto ohledu ani o Andrej Babišovi, že Andrej Babiš přeci řekl v televizní debatě, to bylo minulý týden, že by jmenoval znovu Fialovu vládu, Petra Fialu premiérem. Ano. On to řekl, protože říkal, že by zřejmě vyhráli předčasné volby, tak ano. Ne, no tak on to prostě řekl, ale no tak předčasný volby přeci podle mého názoru by nevyhrála pětikoalice, teď mají důvěru, teď i průzkumy. No, on to tak říkal. No, ale všechny průzkumy, které vidíme i mainstreamu za posledního půl roku, tak to Fialovi vládní koalici vychází hluboce pod 100, naopak součet ANO SPD je přes 100. Jako takže ty dvě opoziční strany, takže to teda nevím, kde to Andrej Babiš vzal, ale možná přání otce myšlenky, ale mě to teda zaskočilo, to jedna, protože on ty průzkumy moc dobře zná. Ale tak to bylo velmi podivné vyjádření, ale chtěl jsem jenom říct, že ještě jsem se zapomněl vyjádřit k tomu zvyšování daní krátce. No, ano, to se teda, vážení posluchači, to se chystá, Fialova vláda to chystá, chystá to od příštího roku, že chtějí zrušit tu sníženou sazbu DPH 10% a chtějí tu sníženou sazbu DPH 10% nahradit sazbou 14%. No jo, jenže v té snížení sazbě 10% je vodné a stočné, dále jsou tam léky, ano. Dále je tam kojenecká výživa například, dále je tam čepované pivo, jsou tam stravovací a ubytovací služby a tak dále. Neboli všechny tyto základní potřeby, mezi kterým mimochodem já, jako nezlobte se na mě, ale já mezi ně zařadím i to pivo, protože jsme národ, proč bychom se styděli za národní nápoj. Ale pojďme se bavit o hlavně třeba, ať tady nebudím zbytečně jako pro a proti, já mám pivo rád a proč by se mělo zdražovat čepované pivo. Ale pojďme se bavit klidně o těch lékách, o kojenecké výživě, o vodě, vodné stočné, to je přeci základní úplně životní potřeba. No a oni to chtějí. Takže tady podle statistik milion lidí už je v chudobě, miliony na hranici chudoby a 9% lidí v exekucích, prostě stoupají počet exekucí za Fialovy vlády a lidi nemají peníze, mnozí, a oni chtějí zdražit lidem léky, vodu a tak dále. No, ale já tě jenom na chvilku přeruším o těch lécích. Já jsem toho byl svědkem, že šla stará paní, tý bylo tak 80, do lékárny, já jsem tam byl taky pro léky, protože byl na tlak léky. A ta měla recept a ta paní to tam všechno dávala a pak jí řekla doplatek. No, ona se nevyzvedla. A ta paní řekla, víte co, tak mi dejte ty nejdůležitější, já na všechno nemám peníze. Kdybych si koupila tyhle ty všechny léky, tak umřu hlady. Takže já se radši najím, no a umřu, protože nebudu mít lék. No to je strašný, po celoživotní práci, takhle stará paní. Ano. Se rozhoduje, jestli si koupí potřebné léky anebo potraviny. No to je, to jsme to dopracovali teda. No tak i o tom jsem právě mluvil ve sněmovně opakovaně naposledy v úterý i v České televizi, že lidé si právě dneska už ani nevyzvedávají potřebné léky, protože nemají na ty doplatky. No. Je to tragická situace a je to výsledek mimochodem toho, jestli si pamatujete, jak SPD obstruovalo skutečně ve sněmovně. Mnoho dní jsme bránili tomu, aby Fialova vláda vzala 14 miliard korun zdravotním pojišťovnám. Ano, ano. No a já jsem upozorňoval na to, vzpomeňte si, že to ohrozí dostupnost zdravotní péče v České republice a dostupnost léků. Přesně došlo na moje slova, média zase kryly tu Fialovu vládu, premiér Fiala a další lhali, jako když tě tiskne tam, že to prej neohrozí zdravotní péči. No podívejte se na to. Nejenom, že je tady nedostupnost léků. Zase vláda lže, jako když tiskne, že pro je to globální. No to není pravda, protože penicilín se tady dováží ze Slovenska, na Slovensku je, Nurofen v Polsku je, u nás není. Jo, takže... Maďarsku je. No jasně, takže to vůbec není pravda, ale ta vláda je úplně tragická. A musím říct, že prostě to je opravdu, to je úplně nejhorší vláda, kterou jsem kdy v životě doslova zažil. Problém je, že jí kryjou ty média. A je to zase problém toho souboje Babiš-antibabiš, jo, kdy samozřejmě oni vlastně, je to tak rozdělené, že v podstatě oni místo, aby ty média, ta řada těch mainstream médií skritizovala pořádně tu vládu, tak z toho, aby tam nebyl Babiš, tak samozřejmě oni radši k té vládě mlčí. Jo? A je to v podstatě,
je to v podstatě problém a v podstatě ta vláda si tam dělá po tom, co chce. Ten cenzurní zákon je úplně tragédie, protože, jak víte, oni to teďka chystá to teďka ministerstvo vnitra, Vít Rakušan, předseda STANu, samozřejmě za posvěcení všech pěti koaličních stran, že vůbec není specifikovaný, jaký jsou kritéria pro tu takzvanou dezinformaci. To tam bude určovat nějaký zřejmě ten vrchní cenzor, to je ten Klíma. Oni, jak víte, v loni zřídili přímo na vládě nové místo, to je vládní zmocněnec pro dezinformace, a neboli vrchní cenzor. A oni vlastně o své libovůli společně s neziskovými organizacemi tak chtějí určovat, kdo je dezinformace, kdo ne. A už to vidíme, jak to probíhá. Teď to už zažíváme teďka. Já se vrátím na začátek pořadu. Ten, kdo řekne, že nesouhlasí s Evropskou unií, tak vám řeknou, že je to dezinformace a že jste proruský. Když řeknete, že jste mír na Ukrajině, tak vám taky řeknou, že jste proruský. Ještě vám třeba, ještě k tomu dodají třeba pročínský. Vůbec nevím, kde se to tam bere všechno. Ale prostě to je styl práce dnešních už těch politiků a neziskovek kolem té pětikoalice a je to opravdu úplně děsivý. Je to děsivý, ale musím říct, že z mého pohledu je i dost nepokojící, pakliže zde bude třeba zvolen prezident, který je podporovaný vládní pětikoalicí, který přesně tohleto prosazuje a asi to teda nevadí jako větší občanů. Asi to větší občanů nevadí, já jsem... Ale to zdražování, všechno, tak asi to tak, teď ten Petr Pavel se otevřeně přihlásil, že jo, teď ho otevřeně podpořila vládní pětikoalice, otevřeně ho podpořila i ta kandidátka Nerudová, u který se následně už potvrdilo, ta akreditační komise potvrdila, že odebrali to, ty doktorantský studia té Mendelovy univerzitě na základě toho působení paní Nerudové. Petr Pavel otevřeně říká, že chce přijmout euro, například, že chce zvyšovat koncesionářské poplatky, zvyšovat daň z nemovitostí, říká, že chce. Dokonce ani jak si vzpomeňte na to video s tou Veronikou Sedláčkou, kdy to je dva měsíce starý video, kdy nedokázal v přímém přenosu odsoudit invazi sovětských vojsk, nebo těch pěti států v roce 1968. No tak to teda jsem teda zíral, jako jo, to teda opravdu... No je to opravdu, člověk se opravdu nestačí divit a myslím, tragédie, že to budou krušní roky. No. To mýho největší tragédie pro mě třeba osobně je, který jsi se podílel na, snažil jsem se a podílel jsem se bohužel na pádu toho minulého režimu. Říkám bohužel proto, ne, že bych litoval toho minulého režimu, já jsem proti němu bojoval a taky jsem to odnášel, ale zdaleka jsem vůbec netušil, čemu pomáhám. Jo, a teďka, když se na to tak podívám, tak tragédií pro nás, pro všechny, kteří jsme byli protikomunistický, je, že teď tady máme volbu, jako Česká republika, mezi dvěma estébáky, dvěma komunisty, 33 let po změně režimu. No, tohle to by nevymyslel ani Hitchcock. No, je to opravdu pozoruhodný, protože já když jsem třeba mě třeba jako v tom svém, já jsem si myslel, že už nemůžu být ani překvapený v téhle souvislosti, ale když jsem viděl třeba životopis manželky pana Pavla, která vystudovala ne vojenskou školu normální, to je, ale vysokou politickou školu, vysokou politickou vojenskou školu Klementa Gottwalda, to znamená politruk. To znamená, v podstatě v té době, kdy jste vstupoval do KSČ, tak jste musel souhlasit i s 68. No takže to samozřejmě, já se vůbec nevím Jaroslavu Baštovi, který ho naopak po 68. zavřeli, normálně ho vytáhli jako 21-letýho kluka z Univerzity Karlovy a zavřeli na 2,5 roku, tak ten taky teda nestačí zírat, musím no říct. No. Jo, nestačím zírat, že se tohleto vůbec mohlo dopustit. A vysvětlím jednu věc. Já to taky nechápu. Jestliže tady na Andreje Babiše, a znova říkám, není můj šálek kávy, ale jestliže tady na Andreje Babiše 10 let kydají, že to byl estébák, jak to, že jim nevadí člověk, na kterýho se provalilo, že studoval na špiona? No, to je prostě... To jim nevadí. To je neskutečný dvojí metr samozřejmě, jo, a co k tomu dodat, no prostě... Je to absolutní dvojí metr. A... Zeptám se tě teďka, ještě mám na další věc, kterou bych mě zajímali. Tomio, co říkají hodně lidí, taky neznalí lidi.
No co tam ten Okamura udělá, když je ve vládě? Oni vůbec si nesne... No, my nejsme ve vládě, bohužel. Pletou sněmovnu s vládou. Jak teď vypadá situace ve sněmovně, co se týče dodržování demokratických zásad? Změnilo se něco, nebo tam přitvrzujou? Tak já myslím, že občani, kteří sledují trošku politiku, takže vidí naši práci, protože myslím, že jako opozice pracujeme úplně naplno. Podali jsme přes 50 návrhů, legislativních návrhů, prostě na podporu všech slušných skupin obyvatel i mnoho dalších typů návrhů, samozřejmě referendum, všechno možné a další návrhy. Myslím, že tu opoziční práci děláme naplno. Představte si, kdyby tam ta opozice nebyla, třeba jako SPD, tak to by se úplně Fialova vláda se chovala ještě více jako utržená ze řetězů. Takže to prostě v rámci těch našich možností, myslím, že svolávali jsme taky demonstrace, jsme realizovali, děláme petice, děláme prostě všechno možné děláme, že jo, abychom tu opoziční práci dělali naplno. Samozřejmě ideální by bylo, aby jsme byli součástí vlády. Cílem SPD je být součástí vlády a realizovat program, ale k tomu potřebujeme mít ještě lepší volební výsledek. A to se o to právě snažím, aby za ty, teď budou příští rok, budou volby do Evropského parlamentu, pak jsou krajské volby, pak už jsou volby do sněmovny. Pokud vůbec ty volby do Evropského parlamentu budou tak, jako jsme na ně zvyklí, protože jsem slyšel, to je velký nebezpečí, že to chtějí udělat jinak. No, chtějí. Chtějí to změnit. No, chtějí to změnit na takzvané evropské politické strany. Ano. To znamená, že by se nekandidovalo v každé zemi za ty strany, jako máme tady SPD, ano, ODS a přesně podobně. Tak. Ale byla by to evropské politické strany, kde by bylo prostě myšmaš kandidátů ze všech členských zemí, neboli třeba, no a výsledkem je, že samozřejmě ty větší země mají víc kandidátů a že by se třeba vůbec europoslanci už za Českou republiku tam skoro ani nedostali. Protože my samozřejmě třeba měli volit Španěli nějaký tam, jo, na ty no jasně, kteří tady v životě ani nebyli u nás a oni to chtějí ty globalisti opravdu ano, úplně takhle udělat. Promíchat a úplně... To je úplně šílená záležitost. No. To znamená, Česká republika ztratí jakýkoliv hlas už. Jakože už dneska žádný tam nemáme. Takže to je opravdu velké nebezpečí. Teďka tu poslední informaci, co mám, protože ty volby už jsou příští rok, tak to trošku nestíhají v té Evropské komisi. Tak teďka reálně hrozí něco mezi. To znamená, že zůstane třeba z části, část europoslanců se bude volit jako tím dosavadním způsobem na té národní úrovni. A část europoslanců, že by byla na těch evropských kandidátkách, na těch unijních kandidátkách, kde aby už to naředili prostě co nejvíce. No, ano, ano. Samozřejmě ruku v ruce s tím jde ten návrh, který se snaží prosadit Německo, potažmo Francie, o tom většinovém hlasování, což je samozřejmě pro mě úplně nepřijatelné. Naopak Fialova vláda to podporuje, pozor na to. Ano. To znamená, dneska je... Pavel. No jasně, dneska u zásadních některých věcí je potřeba jednomyslnost. To znamená, i malé státy musí souhlasit, aby to prošlo. Němci a další, ale třeba i tady, jak si říkali někteří naši politici, a to já považuji za, omlouvám se to slovo, doslova vlastizrádný přístup, tak souhlasí s většinovým se změnou na většinové hlasování. Což by ale znamenalo, že nás ty velké státy jako Německo, Francie vždycky v čemkoliv přehlasují. To je v podstatě jako ztráta jakékoliv už úplně suverenity. Takže samozřejmě tohleto se všechno chystá a samozřejmě to považuji za problém. Co říkáš na to, že na začátku vlády premiéra Andreje Babiše byla Česká republika na špičce nejméně zadlužených států Evropy? My jsme byli nejméně zadluženým státem Evropy. Úplně. Správně si řekl na začátku. Na začátku té vlády. Aha. Pak přišel COVID, začalo se to a dneska už jsme z prvního místa spadli, ještě na začátku Fialovy vlády jsme byli třetí a dneska už jsme na 8. místě a padáme stále víc a víc. Jak je možné, že vláda takhle může zadlužovat beztrestně stát, to znamená lidi? Tak možné to je, protože voliči prostě tak zvolili. A nechali se obelhat Fialovou koalici, protože Fialová koalice přeci slibovala, že bude snižovat zadlužení státu.
a dělají přesně pravý opak a ty deficity jsou úplně astronomické, které jsme si nikdy nedokázali představit. 380 miliard korun ročně a podobně mínus. No a samozřejmě opět mají velkou vinu ty mainstreamový média. Není vyloučeno i půl bilionu. No jasně, v čele s Českou televizí hlavně, protože ona úplně tohleto ignoruje a mlčí, protože podporují vládní pětikoalici. Ta fialová vláda nás vede do řeckého scénáře, a to doslova, kdy prostě už za několik let nemusí být kvůli fialové vládě vůbec adekvátní. No tak u zdravotnictví už to vidíme, že přestává být dostupné vy ty léky, vy třeba zubaři, to všichni vidíme. Samozřejmě, takže tady je to teda velmi nebezpečné. No, ale já ještě dodám další informaci. Nejenom, že se zadlužujeme nejrychleji, jako kvůli fialové vládě, a bohužel na to my jako opozice nemáme vliv, ale zároveň, když se podíváte na ty čísla evropského toho unijního statistického úřadu Eurostat, to je teďka, to vyšlo v pondělí, tak průměr zadlužení v zemích Evropské unie klesá. No. Takže on klesá, ale my stoupáme. Česká republika. To znamená opět další důkaz toho, že je to nejhorší vláda vůbec v Evropě, tahle ta fialová. No například, jenom takhle, dočetl jsem si, že v Maďarsku teď hodlají přijmout zákon, neboli si ho přijali, nevím, na podporu porodnosti, že žena, která bude mít druhý dítě, tak bude doživotně zbavena povinnosti platit daň z příjmu. Jo, no to je pomoc jako hrom. No. Jakéhokoliv příjmu. No, slyšel jsem to, já myslím, že je to dobrý návrh. Protože to není o tom, aby jsme záviděli té ženě nebo té rodině, že platí daň z příjmu. Ono je to o tom, že ty výdaje na to dítě, vlastně na jeho vzdělání, ošacení, stravování, no ty v podstatě stejně převyšují ten daňový odvod. A oni zjistili, že samozřejmě, když nenastartují demografickou křivku, stejný problém je v České republice, a to upozorňuji už léta, tak samozřejmě bude problém s udržitelností důchodového systému. Ano. Protože všechny vyspělé země světa mají takzvaný průběžně financovaný důchodový systém. To znamená, ne, že si my šetříme na své důchody, ale ti, co pracují, jsou v produktivním věku, tak z jejich daní se platí důchody vlastně seniorů. Já to říkám tak, aby to bylo jasné, já jsem platil důchod mým rodičům a moje děti platí důchod na ně. Je to tak, je to tak. A to je ten průběžně financovaný důchodový systém. Tak a vlastně oni zjistili, že vlastně, když nenastartují demografickou křivku a nebudou mít více dětí, tak nebudou mít dostatek pracujících lidí, že poté, co ty děti dospějí, tak, aby vůbec udrželi důchodový systém, což přesně stejný problém má i Česká republika. Tady na to vláda úplně kašle, i ta předešlá, i Babišova vláda. Slibovala se důchodová reforma, Andrej Babiš nepředložil nic, a to byl 8 let ve vládě Andrej Babiš. Je 4 roky ministrem financí a 4 roky premiérem. Nepředložil vůbec nic. A takže samozřejmě teď je to problém, že všechno se dělá na dluh, ale my potřebujeme v tom střednědobém horizontu, aby nám tady dospívali do dospělosti děti ze slušných rodin, kde samozřejmě je ten předpoklad, že budou pracovat po té, co dospějí. No a tady naopak fialová vláda, jak vidíme, tak v plné, Andrej Babiš jim taky nic neudělal, tak v plné míře jsou tady podporováni takzvaní nepřizpůsobiví, kteří si mnozí z nich si udělali ze sociální dávek a z nekonečného rození dětí svůj životní program. No a to samozřejmě nikam nespěje, že jo? Tak vážení přátelé, máme první hodinu, máme 9. hodinu, tak vy můžete psát, už jsem viděl, že píšete SMSky na Tomia, takže můžete psát dál na 731 720 756 a po přestávce ve 9:45 budete i do pořadu volat, a pokud bude hodně telefonátů, hodně SMSek, tak to budu střídat jednou SMSku, jeden telefon, abych byl spravedlivý. Tak, jak to přijde. Takže teď si dáme 4 hodinky přestávku a ve 14:10 se budu zase těšit na slyšenou. Taky. Ať je co nejmín zrad a strát, ať naše země může zrát, ať naše země může zrát. Českou vlajku nedat za jinou, vzát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Žalit je
víme, co se skrývá v dějinách a svárům s Bohem už můžem dát. Českou vlajku nedat za jinou, přátý nad rodnou krajinou, svobodně radostně vlád. Společně procházet životem vojnosti, vykročit ke štěstí, cílit starostí a srdce do toho dát. Celé srdce do toho dát. Zaleky férově hrát, chráni svůj národ, svůj stát. Chráni svůj národ, svůj stát. Zaleky férově hrát, chráni svůj národ. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám Tomia Okamuru. Dobrý večer. Hezký večer tobě i posluchačům. Tak, protože tady je hodně otázek, tak jdeme rovnou. Tady, dobrý večer. Aby byl vrchním velitelem vojenský zběh, dezertér, tak to bude asi něco schnilé ve státě našem, píše Milan Praha. Tak já teda... Děkuju za tu zprávu. On tam není dotaz, že jo? Ne, tam není dotaz, to je jenom informace. Ano. On je fakt, že teda on přísahal a teďka přísahal zase někomu jinému. No, je to tak. Takže dotaz tam ale nebyl, ale byla to informace. No, jasně. No. Ale schnilý ho tady no, teda tak to... hodně. Zdravím oba, jsem volič SPD, ale volím Babiše, teď jde o národ a zase nejsme jednotní, nemám z toho radost, chci mír, píše Jitka. Dobrý večer, Jitko, přesně jak jsme o tom hovořili, právě to naše, přesně je to i v těch mantinelech toho našeho doporučení, děkuju, protože my jsme přesně řekli, že důležitý je nevolit kandidáta vládní pětikoalice a já myslím, že takhle v pořádku a naši voliči, já jsem to vždycky říkal, že naši voliči jsou dostatečně inteligentní a umí se rozhodnout samozřejmě sami a tak dále. Takže děkuju moc. Já jsem to říkal taky, tady se jedná o volbu rychlé války nebo odložené. No, jenom aby bylo jasno, já jsem děkoval panice za to, že volí SPD a za ten, ano. A za tu zprávu samozřejmě toho, koho kdo bude volit, tak já myslím, že to už jsme tady rozebrali. Ne, ten koho kdo bude volit, ale jak bude volit, tak to jsme si rozebrali. No. Máme tady telefonát, dobrý večer. Hezký dobrý večer, pánové. Tady Zdenka Geltová, Plzeň. Pane Kapale, prosím vás, mohli byste mě vysvětlit, když teďko nepůjdeme k volbám a vyhraje generál, tak jak se na to asi tak máme dívat? Může se potom stát, že navelí naše mužský, u mě se jedná už o vnuky, do války. Co si máme potom nadávat, že jsme nešli dát hlas panu Babišovi? Počkejte, můj názor osobně k tomu všemu je, když má občan, co se na správném místě a přemýšlí trošku selským rozumem, tak by měl jít a doopravdy toho pana Babiše podpořit. Mám teda takový dojem, že pane Okamuro, se vám povedlo zvyklat
trochu lidi proti. Děkujeme, poslouchejte odpověď v rádiu. Musí to být krátké, ano, děkuju, je vás tady děkuju hodně. Děkuju moc krát. Naschledanou. Děkuju za tu zprávu, ale teď si asi mluvíme každý o něčem jiném. Vždyť ten, kdo zvyklal naše voliče proti, bylo dnešní vyjádření Andreje Babiše. Vždyť je to přesně naopak. Já jsem se proti Andreji Babišovi z hlediska to, já jsem nikdy neřekl, aby ho lidi nevolili a podobně. To je přeci naopak, ten, kdo zvyklal a vlastně to podle mého názoru spackal, tak je neuvážené vyjádření Andreje Babiše. Dneska nevím, proč to řekl, já to vůbec nevím, spontánně řekl. Já to prostě zopakuju, to jeho vyjádření. Prostě v té předvolební debatě na Novinkách, kdy řekl, tady to máme, SPD nebude nikdy koaličním partnerem hnutí ANO, řekl Andrej Babiš, aniž byl tázán dokonce jako tímto směrem. To znamená, byl tázán na tu spolupráci, ale vůbec ho nenutil, aby to říkala. Toto jeho vyjádření 2 dny před volbami přeci způsobilo, to nemá ani společného se mnou, já jsem s ním ani nejednal o nějakých takových věcech, já jsem ani neřekl, že ho nepodpoříme, já jsem nic takového neřekl a on sám od sebe spontánně řekl toto vyjádření dneska, já jsem nic neřekl vůbec, já jsem se k tomu vůbec nevyjadřoval. Já jsem naopak řekl jiné vyjádření, aby se nevolil kandidát vládní pětikoalice Petr Pavel a v druhém kole jsou 2 kandidáti, tak já myslím, že je to, že si každý volič to umí vyhodnotit. Takže proč to říká, jako já, že jsem něco narušil, no tak když jsem nic neřekl. Andrej Babiš napadl voliče SPD a náš program a na základě toho voliči píšou, že jsou znejištěni. Já znova vyzývám tady, jediné, co jsem řekl a vyzývám, já nevím, proč to dělá, proč vlastně to Andrej Babiš vlastně oslabuje tu volbu toho opozičního kandidáta, nechápu, přitom sám je kandidát. Sám sebe oslabil. Sám sebe oslabil, já tomu vůbec nerozumím, to se musíte ptát jeho, ale já tady celou dobu opakuju pořád to, co SPD řeklo, že podle mého názoru bychom neměli podpořit kandidáta Fialovy vládní pětikoalice, tak nevím, jako, co mám ještě teda říct. Já vám, paní Zinko, můžu říct jenom to, že já jsem tady celý od konce prvního kola 14 dnů hovořil skoro v každém pořadu o tom, že je nutné jít volit Andreje Babiše. A byl jsem přesvědčený, že to je menší zlo, protože generál Pavel je zkratka do té války, já se toho bojím. A tím jsem dneska taky řekl, že tím, co dneska řekl pan Andrej Babiš, tak mě tak zarazil a nechápu to, že jsem začal pochybovat. A o ničem jiném není řeč. Já mám taky vnuky ve vojenském věku. Takže já taky nechci, já bych je taky nedal a bránil bych se, kdybych je měl schovat někam, než aby šli do toho mlýnku na maso. Takže to je to na každém. Na každém z nás je, abychom se rozhodli. Každopádně za druhé, já se obávám, opravdu se obávám, že generál Pavel je předurčen, aby vyhrál. Takže pokud budou lidi volit a budou volit ve velké míře Babiše, tak by jim do toho mohli hodit vidle. No, Babiš se pohybuje jako slon v porcelánu, takže já si myslím, že si nejvíc uškodil přesně on sám, jak říká Tomio. Tak, teď jsme měli je to škoda. Teď jsme měli telefonát. No, protože to znamená podporu Petra Pavla. Jo, ale SPD nepodpořilo Petra Pavla. My jsme vždycky říkali, já jsem vždycky, a už já nevím, kolikrát tomu opakoval, řekl, nepodporujeme kandidáta Fialovy vládní pětikoalice. A vlastně Andrej Babiš tím dnešním vyjádřením podpořil zbytečně, přitom sám kandidát. Petra Pavla, já to nechápu. Tak další dotaz. Dobrý den, mám hypotetickou otázku. Řekněme, že teď sice vyhraje generál, ale v příštích parlamentních volbách se SPD dostane do vlády. V případě, že se Pavel rozhodne posléze vaši vládu odvolat, jak dle vašeho výkladu článku 62 ústavy může? Budete to respektovat? Píše Hana z Brna. Tak já vám na to odpovím úplně jednoduše, když jsem to taky už vysvětloval. Tady na ten výklad ústavy v tomto bodě, to je ten článek 62, tak není rozsudek ústavního soudu. Není rozsudek ústavního soudu. Proto právě jsou ty názory těch ústavních právníků
protichůdné. To znamená, v případě, že by to ten prezident udělal, říkal jsem to i v případě Jaroslava Bašty, takže bych i celkem očekával, že ta postižená strana nebo postižená vláda tímto rozhodnutím, že to dá k ústavnímu soudu, což není od věci, aby se to konečně rozhodlo, aby samozřejmě bylo jasno. Teď je ovšem problém, mimochodem, a o tom jsme hovořili, že když se stane prezidentem Petr Pavel, tak samozřejmě, jak jsem vysvětlil, tak vláda ovládne během 2 let i ústavní soud, no, jako ta vládní pětikoalice. To znamená, ale tak jako tak, to je opravdu potom na rozhodnutí ústavního soudu, aby ten článek 62 vyložil. Jo, na základě toho by bylo potom, podle toho bychom se museli řídit, takže o tomu jsem hovořil, to je jasné. Tak, teďka další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Martin Pavlík z Valašského Meziříčí. Zdravím pana Okamuru a všechny, včetně vás, pane kapelán. Takže zaprvé, ubezpečuju všechny přítomné, že jsem v prvním kole volil Baštu. Ve druhém kole s krajním odporem, opravdu s chutím na zvracení, půjdu volit Bureše. Ale, protože kdyby to vyhrál Pavel, tak tady máme téměř jistou mobilizaci do 14 dnů. Ale mám takovou otázku na pana Okamuru. Pokud mi odpoví kladně, tak bude mít jistý můj hlas v dalších volbách a bude nás takových minimálně milion. Je SPD ochotno a schopno nějakým způsobem iniciovat mobilizaci Ukrajinců na našem území? Děkuji za odpověď, přepínám. Mobilizaci Ukrajinců na našem území? Jestli byste byli schopni to nějak zajistit. Zákony na to nejsou žádný. No, na to zákony nejsou. Ale teď jsem trošku nerozuměl té otázce. No proč ty Ukrajinci, kteří tady jsou mladí kluci. Jasně. Jo. A jestli by SPD dokázalo... Aby byli na Ukrajinu zmobilizovaní, aby se tam vrátili. Tak, no jasně, tak teď už to chápu. Protože já jsem totiž si nebyl teďka jistý, protože probíhaly tady diskuze, že ti Ukrajinci jsou tady, to tady byl dotaz na Svobodném rádiu minule, že jsou tady, že někdo z posluchačů měl obavy, že by tady mohl být zapojen do nějakého, do nějakých... Ty vojáci Ukrajinci. Přesně. Ale takže, to jsou proto ty jsem lidi, se ptal, ty mladíci, už je to jasný. Co tady jezdějí, já je vydal... No tak podívejte se, tady není potřeba ani nějaká mobilizace. My bychom přeci všem těm Ukrajincům, kteří jsou tady neoprávněně, jsou například ekonomický migranti nebo nejsou z těch válečných oblastí, tak já si myslím, že je na místě postupně ukončovat ty povolení pobytu. No takže samozřejmě v okamžiku, že nemáte povolení pobytu, tak musíte opustit území České republiky. Jo, protože tady se plošně dali tyhle ty povolení pobytu, přitom samozřejmě na Ukrajině se prostě na většině území Ukrajiny probíhá normální život, jsou otevřené školy, obchody, obchoduje se tam Chile, funguje to tam, to znamená třeba si řekněme západní Ukrajinu, Užgorod, Zakarpatí, že jo, a tak dále. To znamená, já myslím, že tím momentem je, ani není potřeba přistupovat k mobilizaci, pro který tady nemáme zákony. Jo. Otázku, jestli by to vůbec nebyl ústavní zákon, tohleto nějaký, takže to snad to by ani neprošlo. Ale žádný stát nemůže mobilizovat cizí státní příslušníky, že jo. To znamená, já bych tu cestu viděl, vím, jak to myslíte, a já bych tu cestu ale viděl tak, že by cestou toho ukončování těch povolení pobytu, čímž by tady logicky nemohly být. Tady se jedná o jinou otázku, já jsem posluchači rozuměl. Ukrajina s Volodymyrem Zelenským provádí mobilizace Berg de Ber. A tady má řadu velmi bohatých, velmi mladých lidí, kteří sem utekli, aby nemuseli narukovat. Jenomže podívejte se, jakými jezdí auty. No jasně. To jsou lidi, kteří si vážení zaplatili u skorumpovaných těch úřadů vojenských, ukrajinských, si zaplatili povolení k výjezdu. Povolení zaplatili, říká se, o 5 až 10 tisících dolarech, aby je nesebrali a mohli vycestovat. Takže tady by byla teďka ten míček na straně Zelenského, který by měl požádat svého premiéra Fialu, aby vyhostil ty mladé muže ukrajinské, kteří jsou schopni vojenské služby. Tak by to bylo i právně správné. Jo?
jenomže to se nestane, protože tito lidé si to zaplatili. No. Proto taky to vidíme. A například Poláci udělali už před časem jednu věc. Přijde žadatel o nějaké sociální dávky, přijede tam SUVčkem, Mercedesem, nedostane vůbec nic. Protože mu řeknou, prodejte si to a žijte si, jak peněz se to prodáte. U nás tady si přijedou, já jsem viděl fotku s ukrajinskou značkou před úřadem práce a bylo to Lamborghini. No ne, je to opravdu neúnosné, já jsem na to upozorňoval, ale prostě tady máme vládu Petra Fialy, ty udělali z České republiky z našich občanů obětní beránky doslova, protože přepočtu na počet obyvatel České republiky, v podstatě jsem někde viděl statistiku, nejenom, že tady máme největší přítomnosti cvičících ukrajinských vojáků a bude tady ta největší přítomnost v tom poměru, protože těch vojáků má být cca 15 000 v Evropské unii vycvičeno, z toho většina je v Polsku. 4 000 u nás. 4 000 tady, Polsku, jinak většina se říká v Polsku, no tak kolik toho teda zbývá, že jo. Stejně tak ty náklady na ty Ukrajince v přepočtu na počet obyvatel, tuším, že Česká republika je taky na prvním místě, protože se proslýchá, že samozřejmě vláda má naslibováno prostě Bruselu a podobně, ti představitelé těch stran, tu podporu a podobně, takže samozřejmě oni jim jdou neuvěřitelně na ruku, no. A je to smutný teda, musím říct. Jdeme dál. Jaroslav Bašta byl skutečný prezident. Dusili ho, jak mohli. Každopádně jste zviditelnili další výraznou osobnost SPD. Gratulace, s pozdravem OP. A Babiš si dává vlastní góly. Vypadá to, jak kdyby předem zobchodoval vlastní prohru, píše OP. Děkuju za tu zprávu. Musím říct, že to vidíte úplně politicky správně z mého pohledu. A já bych tady na to ještě navázal, abych posunul tuhle tu debatu ohledně Andreje Babiše. Mě opravdu překvapilo. A jak když jsem viděl právě třeba příznivce hnutí ANO třeba v diskuzích, nebo asi jsou to příznivci hnutí ANO, přesto týkalo hnutí ANO a je to na těch profilech spojený s hnutí ANO, nebo různě a tak podobně. Jak oni říkají, že vlastně my jako SPD, a já si myslím, že to ani nemůžou být jako voliči, že to asi nějaký, to musí být nějaké placené týmy, zřejmě nějaké těch v rámci té předvolební kampaně, co to píše o těch diskuzí, protože to nemá logiku. Že vlastně mně a SPD dávají za vinu to, že třeba Andrej Babiš řekne, že nepůjde, že SPD nebude nikdy koaličním partnerem. Co s tím má, co SPD společného s vyjádřením Andreje Babiše, my ho neřídíme. Stejně tak, že když nepodpoříme Andreje Babiše, že SPD zklamalo. No počkejte, tak já jsem si vždycky v hlavě jsem si to říkal. Teď my jsme jasně řekli, že nepodporujeme Petra Pavla a jsou tam dva kandidáti. Takže v tom asi problém není. Jo? Takže je to zvláštní, je vidět, že je tam nějaká křeč. Bohužel, já z toho taky nemám radost, protože mě se právě proslechlo, že Andrej Babiš je extrémně nervózní, a už jsem to řekl na začátku pořadu, z toho, že ho odmítla podpořit i poslanci hnutí ANO mnozí, jak víme. Dokonce i členové nejužšího vedení, například místopředseda hnutí ANO Vondrák, poslanec a hitman Moravského kraje. To znamená, jemu se vlastně nepodařilo zajistit si podporu ve vlastním hnutí, takže on si tam neudělal pořádek. A nemá tam pořádek, evidentně. A teď se mi proslýchá, že bohužel se snaží prostě poukazovat i ti jeho spolupracovníci vlastně na kohokoliv jiného, komu by to dal za vinu, ale znovu říkám, my jsme nikdy se SPD nikdo neřekl, ani já jsem to neřekl, aby lidé nevolili Andreje Babiše, to jsem nikdy neřekl. Tam to napsal správně, ten pán dá si vlastní gól. No, já jsem řekl, aby se nevolila Petr, takže by bylo dobré nesvádět nějaké případné neúspěchy, uvidíme, jak dopadnou volby, ale jako nezajistit si podporu ani u vlastních poslanců. Tím pádem, že i 20% voličů ANO volilo jiného kandidáta než Andreje Babiše v prvním kole, jak vyšlo jistě průzkumu. No a následně, že i jeho poslanci hnutí ANO říkají, že ho nebudou volit. Nebo i primátor Ostravy to říká, vlivný člen hnutí ANO, to je ten Macura. No tak to přeci oslabuje. To nejvíc oslabuje toho kandidáta, když vlastní lidi mu nevěří. To je přeci problém. Jo, ne voliči jiných stran. Teď představte si, že v SPD by část našeho poslaneckého klubu těsně před volbou řekla, my nebudeme volit Okamuru, protože mu nevěříme. No tak to je ta největší rána do týlu, že jo? Ne, že to řekne volič KSČ nebo volič ČSSD nebo
Jo, jako chápete mě, jo? Přeci to nejvíce, když třeba stejně jako když řekne nějaký člověk z ulice, o tobě by řekl třeba já nevěřím Vladimíru Kapalovi, tak to má jinou váhu, než když to řekne tvoje rodina, že jo? Když to, kdyby to řekla třeba manželka. Jo, tak to myslím, že všichni chápeme, takže mě to opravdu jako nemile překvapilo si dávat ty góly do vlastní toho a znovu vyzývám, aby nechci, aby byl kandidát vládní pětikoalice, říkám to dobře, říkám to jasně a prostě tyhle ty... Tady je opravdu podstatné to mi o to, že já osobně mám, až říkám znova, Andrej Babiš není dobrý člověk, je lže, nedrží slovo, v covidu se zachoval hnusně, ale přece jenom má zájem na to, aby Česká republika fungovala, protože jeho impérium Agrofert, kdyby byla válka, tak jde k brdičkům. A to on nebude chtít, kdo by chtěl. Tak proto je, ať je jaký chce a říká, co chce, tak je furt pro český lid je výhodnější vhodit to tomu Babišovi, i když si tady kopnul do vlastní branky. No tak já jsem tady už několikrát, i posluchači ví to stanovisko k druhému kolu a já myslím, že to, co to říkáš, je v rámci toho stanoviska. Tak další, dobrý večer, top chlapi, super Tomio a pane Kapale. Navždy jste měli Tomio největší vlastenec nového milénia České republiky, který nikdy neuhne ze svého programu, ale navíc jste se postavil za pokorné a poctivé lidi, kteří by nikdy nevolili bazilišku Babiše, který po několikáté hodil SPD do koše. No. Přitom se ve druhé kole senátních volech šli tady u nás na doporučení top Tomia volit kandidáta ANO, MUDr. Matušek. A pomohli jsme mu o cirka 230 hlasů a slovutný Andy nebyl schopný ani poděkovat SPD za podporu. Díky vážený Tomio za vaši hrdost, vlastenectví a nejrovnoměrnější páteř plus rvavost za správnou věc. Úžasná strana David, Bašta, Kobza, Foldina a Tomio vedle nich roste na politika Orbánova formátu. Díky za vás, Bohdan ze Slezska a přátelé. Děkuju, Bohdane, ano, děkuju za moc pěknou zprávu. No, bohužel, nebo prostě máte pravdu, protože my jsme neměli vůbec problém v druhém kole senátní voleb říct, že prostě opět, že nechceme, nebo jsme dali doporučení, aby se nepodporovali kandidáti vládní pětikoalice, Andrej Babiš ani nepoděkuje. Ano, ano. Jo, když jsme třeba v některých místech, kde ANO nemělo silného kandidáta, trošku napovím Jirka Kobza by mohl vyprávět, tak byla předběžná domluva, že by ANO mohlo podpořit našeho kandidáta. Andrej Babiš do toho pak hodil vidle, podle mých informací, takže žádná podpora pak nebyla. Tak ostatně Jirka Kobza by vám to mohl vykládat, že kandidoval teďka v senátních volbách. A takže v podstatě skutečně ta podpora z jeho strany, když se mělo zatáhnout za jeho provaz, je v podstatě vždycky nulová. Jo, takže to je prostě realita. No jako, takže když mohl on, aby jsme se spojili třeba proti pěti koalici v nějakých, tam, kde máme přesahy, tam, kde jsou průsečíky, tak v podstatě on z tohoto pohledu kulantně řečeno nikdy nezafungoval. Mm. Takže my máme zájem o spolupráci s jinými stranami, máme zájem prostě hledat ty programové průsečíky, ale z jeho strany ten zájem není a nesto potvrdili tím vyjádřením. Což je škoda samozřejmě, protože my nemáme znutí ani společného, ale chceme táhnout za jeden pro vás, proto aby se občané měli lépe v těch konkrétních programových bodech. Chceme posouvat tu republiku dopředu, ale musím vám říct, že ta chyba není na naší straně. Tak další SMSka zajímavá. V neděli jsem zaznamenal, že nejstarší ukrajinský voják, který byl v kurzu na Libavé, měl 72 let. Rusové, třeste se. A my, co máme 60 a více let, také. S pozdravem Mirek. Tak to tak, jestli je to pravda, tak to já to nechápu teda. 72-letý voják. No já to tady slyším. Já jsem o tom nebyl informován, o tom věkovém složení, ale to teda dost překvapivá informace. Zeptám se. No možná to tak je, já nevím. Jak to mají posledně jsme se tady bavili o tom, že se budete snažit iniciovat nějakou komisi, včetně opozičních poslanců, která by v době probíhajícího kurzu na té Libavé, tam jako sněmovní komise, zjistila, kdo to školí za prvé a co se to tam školí.
Děláte v tom něco? Jo, já jsem to nechal Radka Vícha zjistit, ale protože jsem to už řešil před měsícem, jak jsem tady byl, tak teďka teda pravda, že ty poznámky nemám u sebe, tak to se musím zeptat Radka Vícha. Jsem to okamžitě jsem volal Radkovi Kotenovi, Radkovi Víchovi, ale teď se teda přiznám, jak jsou ty prezidentské volby, tak teď, že už to bylo někdy kolem Vánoc, tak já jsem si to teďka nepamatuju, teda musím Jasně. říct. Jo, tak to si řekneme, nebo jak přijde Radek Vích, no. Tak vezmeme další SMS-ku. Zajímavá osoba, nestálo by za to, aby SPD navrhlo ministryni války, aby nejdříve pochytali zdejší Ukrajince a poslali je bojovat domů za svoji vlast a až potom tam posílali naše kluky? Zdraví Fanda. No tak samozřejmě. Ano, to by bylo logické tak. Samozřejmě, děkuju za tuto poznámku. Máte úplnou pravdu. A já samozřejmě, tohle je velmi dobrá poznámka, takže tohle já si poznamenám a samozřejmě ta výzva je úplně na místě, protože proč se tady mají mobilizovat čeští občané, když tady bojeschopní Ukrajinci evidentně jsou a dostávají povolení k pobytu ještě tady od Fialovy vlády a jsou na našem území. Jinak v historii už je známo, že v době války si státy, které byly jakoby spojenecké, tak ty si navzájem posílali lidi, kteří utíkali před mobilizací a oni je vraceli právě zpátky. Bylo to ve druhé světové válce, kdy se tohleto dělo. Takže nevím, proč by tohleto nemohla udělat naše vláda. No, nezavolal to. Ale je to logický. Je to logický, no, přesně tak. Je to její země přeci. No to, že oni se k ní nechtějí hlásit, ale to není náš problém. Že? No jistě, tak proč... Jsou ve styku, mají zasedání, výjezdní zasedání v Kyjevě, tak proč to nevyjednají se Zelenským a Zelenský neudělá příkaz, aby tady se pochytali a odvezli zpátky a mobilizovali je. Taky to nechápu. Tak teďka je mu další telefonát a už to nevydrželi, tak zavolejte znova. Tak. Ano. Srdečně zdraví vás oba Pavel od Řáholce. Jsem přesvědčen, že Babišovo vyjádření je dohodnutá hra, neboť on ví, že nesmí vyhrát. Že mnoho voličů volilo Babiše se ví a oni to ví taktéž. Toho se samozřejmě lekli, kéž bych se mýlil. Díky za vaši skvělou práci. Ano, já jsem i tohleto slyšel taky, že to je předem dohodnutý a proto taky ministerstvo vnitra vzalo ten Hewitt Packard z Kajmanských ostrovů, aby nikdo neměl, v soukromou firmu navíc, aby nikdo neměl možnost kontrolovat sečítání hlasů. Já jsem taky a zvyšený. Jak to řekl Stalin, není důležitý, jak kdo volí, ale je důležitý, jak kdo to počítá, že jo? Takže já si myslím... Je to bohužel tak a je opravdu tristní, že ani my jako opozice, ale je to díky tomu mediálnímu krytí prostě, no, že my se prostě nemůžeme dostat k mnoha informacím a ten Rakušan je opravdu neskutečný politický gauner, teda musím říct, po všech stránkách. Takže možná, že ten Babiš už si tady tímhletím v podstatě ukončil jakoby prezidentskou kampaň, protože ví, že nesmí vyhrát a už si dělá antré do zaprvé evropských voleb a potom do parlamentních. Nevím. Ale každopádně si myslím, že pro klid duše by ho člověk, aspoň já to tak cítím, měl jít volit, aby to aspoň měl ten generál těžší. Protože já z něj mám strach. Já když ho vidím, tak z něj mám ohromný strach. Tak telefoná teďka. Dobrý večer. Dobrý večer, Jiří Stůj z Žiliny, zdravím vás. Dobrý den, pane Stůj. Pana Tomia taky. Dobrý večer. Děkuji za hezký pořad a chtěl jsem jenom dvě věci. Taková ta první věc je, že to spadá do kategorie, to snad není možný, že jsem ve situaci, že bych dělal Andrejovi advokáta, nicméně. On je jediný, který skutečně jako nějakým způsobem může zabránit vyložený jakoby nabíhání na vidle, takže i se skřípěním hlasů bude mít můj hlas, ale myslím si, že to, co teďkanc udělal, to prohlášení, tak to je takový, že on chyby nedělá. On už si prošel nějaký ty volební kampaně a je to kalkul a jde o to, co ho k tomu dovedlo a může se jenom spekulovat, proč. Ano. Takže to je jenom první věc, ale
Ještě jsem se chtěl pana Okamury zeptat, dneska jsem sledoval poslaneckou sněmovnu a byl tam takový jeden bod, co se týkal rozdělení a hrazení těch poslaneckých klubů a samozřejmě, že to zametli pod koberec, nicméně zase se tam otevřela otázka takového, že najednou trojkoalice má tři kluby, nebo takový to Spolu a ODS a tak dále, že tam mají víc klubů než to a narazilo to na finance, tak jsem se chtěl zeptat, jestli je to skutečně překážka, anebo jestli si to i tadyhle to jako nějakým způsobem vyhladějí. Tak to je tak mimo téma. A jak to myslíte? Jaká překážka v čem? No, že si zřídili víc klubů, než umožňoval vlastně ten řád poslanecký sněmovny. Že tam si zvolený jeden subjekt vlastně vytvořil víc klubů. Ano, a teď tam vlastně se dělal nějaký rozpočet a vyúčtování, tak no, jsem si říkal, jestli třeba nenarazí na finance aspoň. Tam je problém, že to se řešilo právě po těch volbách a já nevím, prostě ten legislativní odbor sněmovny sdělil, ale když viděli možná, že já nevím, možná když viděli, že tu sněmovnu ovládne pětikoalice a paní Pekarová, tak prostě v každém případě tak jako tak dali legislativní stanovisko, já nechci, jo, a že to možný je. Ano, já jsem to taky tenkrát četl. Že to možný je, já nechci nějak podezřívat z ničeho, ale to stanovisko tam prostě je. Mně to taky připadá jako minimálně z logiky věci zvláštní, protože když kandidujete jako jedna strana v podstatě, jako ta trojkoalice, jedna strana pod jedním volebním lístkem, tak samozřejmě nemá logiku, aby potom měli tři poslanecké kluby a Piráti zůstanou dva. Samozřejmě to, když máte poslanecký klub, tak to přináší řadu výhod těm stranám, tak my jsme samotní jenom SPD, ale oni, když se rozdělili vlastně na pět poslaneckých klubů, tak jim to přináší obrovské množství výhod, konkrétně například množství přednostních práv pro vystupování ve sněmovně, kdy oni v podstatě můžou jako kdykoliv úplně násobně oponovat, nebo násobně vás jako různě pomlouvat a prostě sebe chválit se tam, když my ty přednostní práva máme dvě v SPD, v ANU mají čtyři, jo, tak samozřejmě je tam prostě velká přesila. Ostatně tu férovku v podání vlastně těchto lidí a Fialova vláda jsme viděli, jestli pamatujete, loni v říjnu v předvolební debatě před krajskými volbami, kdy Česká televize udělala debatu, tu finální, si pamatujete, ve čtvrtek den před volbama, kdy, přestože to byla přeci na základě prý výsledků sněmovní vole, a přeci tam kandidovali dvě koalice jenom proti nám, Spolu a Pirstan. A proti tomu bylo ANO a SPD, takže přeci by měli být pozváni čtyři zástupci do debaty, dva za ně a dva za nás. To znamená Babiš, Okamura a třeba Fiala a Rakušan, nebo Fiala Bartoš. A vzpomeňte na tu debatu, to bylo 5-2. Jo, a nejenom jako 5-2 početně, to já jako zvládnu 5-2, jo, jako tím myslím, že já jsem v té menšině, jsem zvyklý bojovat, já jsem bojovník, že jo, ale ten časový prostor se dostali, takže tím pádem Česká televize vydělila ten dvouhodinovou předvolební debatu vlastně 7 a nám dala jenom dva úseky vlastně SPD ANU a jim dala vlastně vlastně téměř trojnásobně víc jako časového prostoru. Ale tady se hlavně jednalo o prachy, protože z těch klubů jsou prachy a ty oni po nich jdou po prachách. No. Jasně, ale já jsem chtěl jenom říct, jako i tohoto jsem chtěl poukázat. Samozřejmě na poslanecký klub dostává každý ten poslanecký klub ze sněmovny peníze, abyste měli na činnost klubu, takže ten klub, samozřejmě, oni kdyby měli jenom jeden klub, tak mají i mít těch přednostních práv, jenom, jo, protože to má předseda klubu, to přednostní právo, když máte tři předsedy klubu, tak jsou najednou tři, že jo, logicky. Zároveň se dostává příspěvek na klub, já teďka z hlavy nevím přesně, kolik to je, ale z toho se zaměstná třeba tajemník klubu, který potom koordinuje třeba přípravu těch zákonů, přípravu legislativních návrhů a různých stanovisek. Může se z toho zaplatit třeba nějaký právní služby, třeba na ty expertízy k těm zákonům a podobně. Ona tam totiž, ta poslankyně za ANO, tam navrhla takový, jako, nebo tam zmínila, že
že by třeba ANO si mohlo rozdělit na starostraníky a mladostraníky a založit si takhle z dva kluby, jako úplně v pohodě, a jak by se k tomu poslanecká sněmovna jako tvářila, protože de facto je to to samé, že tam byl jeden subjekt, který se najednou rozhodí. Tak jenom mě tak zaujalo, že tam najednou jako... Ne, ta vládní pětikoalice ohýbá, co může, opravdu. Ohýbají, co můžou. Jenom připomenu, že si prohlasovali přes náš odpor, ale nás jenom 2200, neomezený počet politických náměstků na ministerstvech, nově teďka. To je neomezený počet politických, oni zrušili odborní náměstky. Místo nich, ne, že by je nahradili početně těmi politickými, oni si stanovili neomezený počet politických náměstků. A to znamená, ten náměstek má plat ve více než 100 tisíc měsíčně, má auto řidiče, má sekretariát, všechno možný, tam je plat mezi 100 a 200 tisíci korun měsíčně. Kam by nacpali Tomio tolik těch neúspěšných pirátů? No, pro piráty ještě byla řízena, to si prosadil Bartoš s Fialou, s premiérem, a Bartoš si tam dupnul, tak teďka přeci od ledna si prosadili nový státní úřad za miliardu korun, stojí jenom to řízení, víc než 200 zaměstnanců. Bude se to jmenovat takzvaná digitální agentura. Přitom na každém ministerstvu jsou odbory pro digitalizaci, které fungují. A to je vlastně pomník, který bude postaven vlastně pirátům z veřejných peněz a tam se mají podle mých novinací upíchnout právě ti jejich různí exponenti. A všechno zaplatí lidi. Takže za tyhle vlády vznikají nový úřady, nekonečné množství politických trafik. No, jako co k tomu mám dodat? No a samozřejmě... No, příštích volebních časech vás čeká spousta práce. No, já budu poslouchat dál. Děkuji, abych nedržel na telefonu. Ano, děkuji a přeju hodně štěstí a zdraví. Hezký večer. Díky. Hezký večer. Tak já vemu další SMSku. Dobrý večer. Je to všechno jak zlý sen, tato vláda je stělesněné zlo. Z té mobilizace mám hrůzu, mám dva syny. Pro tohle jsem je přece nevychovávala. Neúspěch pana Bašty mě strašně mrzí, nepochybí o podvodu. A pan Andrej Bartoš není můj kůň, ale volit ho musím, protože Pávek je nebezpečí. Varovné pořady přinesla též paní Bobošíková s panem Benešem, to byl spolužák Pavla, a pan Křiženecký, prokurátor, Pavel je zkáza. Jak se jich zbavit? Kéž by je peklo pohltilo. Moc zdravím, volička SPD Blanka T. z Brna. Děkuju paní Blanko. No tak tady o tom mluvíme prostě pořád. Já musím opravdu poděkovat všem voličům SPD, ale protože prostě musíme udělat ten volební výsledek. Teďka já vám to potom řeknu až po těch volbách. Já přesně vím, jaký bude další vývoj po volbách. Jo? A já už jsem to tady naznačoval tady Vladimíru Kapelovi, teď si ještě sedneme. Je to takový, prostě nečekají nás dobrý časy ani politicky, protože ale jelikož se to bude týkat i Andreje Babiše, tak si to nechám jako po volbách a musím říct, že uvidíte, že to, co říkám, že SPD je jediná opoziční a vlastenecká strana, že uvidíte, že se dlouhodobě to říkáš. A uvidíte, že je to prostě ve finále pravda. No. Takže budeme bojovat jako SPD. Moc děkuju za podporu a já nic dávat nikdy nebudu. Já jsem bojovník, který jde dopředu za programem a to bude naším cílem a na to se určitě můžete všichni spolehnout. Tak dobrý večer, pánové. Konzultuje SPD situaci na magistrátu? Nehrozí, že v případě nedohody bude mít gesci vše ministr vnitra? Ministerstvo vnitra, dá se s tím něco dělat? Prosím pana Kapala o informaci se soudem 1.2. Díky, Alena z Prahy 5. Tak o tom jsme tady mluvili, myslím, že včera s panem Urbanem, který řekl, že se to do 6 měsíců od voleb musí ustanovit, jinak, že to přechází pod ministerstvo vnitra. A já se domnívám, a pan Urban se domnívá, to je zastupitel SPD, tak se domnívá, taky to tady říkal, že to... No to je vlastně předseda našeho zastupitelského klubu. Ano, předseda klubu. Takže to určitě zvládnou a že se to určitě stane. Tak a co se týče toho soudu 1.2. Dnes podával náš právní zástupce datovou schránkou informací soudu žádost o odročení
z důvodu zítřejší operace Soni Zikmundové s odtrženou sítnicí na oku. To bude vyžadovat 14 dní v podstatě bez pohybu, bez jakýkoliv námahy a bude to vyžadovat ošetření, topit, vařit, nakupovat. Takže jsem tam byl uvedený jako ošetřující osoba a zítra bych se měl dovědět, zdali soud akceptoval toto lékařské potvrzení. Prosím, to je lékařské potvrzení. To na vystavil oční lékař. Tak jestli to budu akceptovat a ten náš soud prvního druhý odročí. Ale protože ta situace bude taková, jaká je, takže i kdyby to neodročil, tak já budu riskovat, že mě zavřou a nepojedu tam ani Soňa, protože stát nemůže kvůli zdravotnímu stavu. Tam musí, prosím vás, mi tam bylo řečeno, že bude muset ležet asi na břiše jenom. Hmm. A žádná námaha, žádná chůze, nic, aby se ta operace vůbec podařila. No, tam je nějaký ten oční tlak, že jo? No, tam je, no, jistě, tam se to bude přilepovat. Takže bych ji tady samotnou nenechal. Ale jakmile budeme mít informace, tak o tom budu mluvit. No tak v každém případě, že jsem se s ní před chvílí mluvil, taky přejeme brzké uzdravení, aby všechno dobře dopadlo a moc držíme palce. No, já doufám, že ten soud to uzná, odročí to, ale každopádně známe, jak to chodí. No. Zítra myslím, byl právní zástupce, že zítra tam bude telefonovat ráno, že mi dá vědět. Dobrý večer. Pan Babiš z mého pohledu šel do politiky, jen aby si pohlídal své peníze v Evropské unii. Mnoho voličů ztratil zavedením EET. Teď chybí. Pikantní je ta nelojalita pánů Vondráka a Macury, také člověka překvapuje krátkozadkost některých protagonistů umělecké fronty. Ale otázka. Ze Soroše vypadlo, že vyzval NATO k tomu, aby byli východoevropané využiti jako potrava pro děla. Německý kanonenfutter. Co na to řeknete? Zdá se nám to? Děkuji, Marian K., Severní Morava. No tak já na to říkám, já jsem to opakovaně psal i na sociálních sítích, že Američané, protože Sereš, ten je v Americe, že jo, tak Američané budou bojovat a bojí s Ukrajinci do posledního Evropana. Respektive dnes už vidíme, že hlavně do posledního Poláka, Čecha a dalších. To znamená, si mi rozumíte, samozřejmě rozumíte, to znamená, sami se do války nechtějí otevře zapojit, ale hlavně, že tady pošťuchou Evropu, protože jejich cílem je oslabit vlastně jak Rusko, tak Německo zároveň a Evropu, aby oni se stali prostě tím hegemonem tady a myslím, že ten plán je samozřejmě chytrý z jejich strany, je ovšem velmi průhledný a tady vidíte, jak ti politici jsou, ti vládnoucí elity, jak jsou zaprodaný v podstatě, protože místo, aby hájili prostě náš národní zájem a zájem Evropy, tak tady je vidět ta slabost Evropské unie taky, protože jak vidíte, jak v podstatě je to globalistický a je to takový, těch národů je tam spoustu a nikdo to vlastně není jasný, kdo co vlastně přímo řídí, tak v podstatě se schovají jakýkoliv vlastně, promiňte mi to slovo, prasárny vůči těm národním státům, protože na národní úrovni by se tohle to nemohlo prostě dít, že až tak, no sice vidíme, co předvádí Fialova vláda, ale pořád víme, že jsou v Praze, pořád víme, že jsou tady, tak prostě aspoň prostě vidí nějaký politický, je možno vyvinout nějaký politický tlak, jakoby, ať větší nebo menší, nebo možná oni to necítí, ale je to prostě blízko, je to prostě na té národní úrovni, když to do toho Bruselu už jiného nehlídne a na tom to ty globalisti mají pochopitelně postavený, že tam není nějaká přímá odpovědnost, kdy ti představitelé té Evropské komise, oni nejsou volení občani. Oni nejsou volení občany, že jo? To všichni víme. To znamená, že prostě paní Jourovou tam nezvolili občané. Tam byla dosazená, že jo? To znamená, a takhle to se všemi členy Evropské komise. Neboli vlády Evropské unie. To jsou vlastně nikým nevolení lidé, že jo? Nebo občany nevolení lidé. Takže je to schválně to postavený takhle, aby vlastně se ta odpovědnost postupně ztratila, aby žádná přímá odpovědnost nebyla. Takže samozřejmě to, co jste říkala o té válce a o té Ukrajině a o tom přístupu toho Soroše, což je samozřejmě Američan, že jo, tak bohužel to takhle je a my jako SPD o tom jako jediný vlastně mluvíme, protože jenom bych upozornil, že Andrej Babiš byl ten, který opakovaně hlasoval pro zasílání zbraní na Ukrajinu například. Jo? Jinak bych dodal jenom pro Mariana K., ze Severní Moravy, že tady platí, já nevím, snad 20 let stará doktrína Steel Rose,
která počítá s tím, že se do první linie jako ten kanonem footer pošle většina evropských, východoevropských vojáků, kteří budou mobilizováni, a v té doktríně se uváděly některá čísla a já nevím, jestli je to teda, se to nezměnilo, ale bylo tam, že Čechů tam půjde jako kanonen footer na 70 tisíc. A tady ze střední Evropy, to znamená Polsko, Maďarsko, Slovensko, Česko, by se stala v podstatě země nikoho při té válce NATO, Spojené státy a Ruská federace. Takže generál Pavel jenom bude plnit rozkazy, ke kterým byl vycvičen, když byl v tom NATO a které musí poslouchat. No, já bych tady znova zopakoval to vyjádření, dnešní vyjádření toho náčelníka generálního štábu České republiky, toho Karla Řehky, protože to, co on řekl, já myslím, že to vyvolalo oprávní zděšení, ale to je, znovu říkám, on byl dosazen touto vládou do té funkce, vzbudilo to velkou nevoli mimochodem na generálním štábu, protože on přeskočil ten kariérní řád, protože byl vlastně politicky dosazen ministryní Černochovou, neboli tou vládní pětikoalicí. Ale že někdo řekne větu, znova to ocituju, mluví o nutnosti, cituju, nutnosti výběrové mobilizace českých občanů v případě války NATO s Ruskem, kdy oni už plánují tuhletu válku. Ano. No tak vám řeknu, že toho jsem se teda vůbec nečekal, že se to se vůbec dožiju. Ano. My nechcem žádnou válku. Nechcem žádnou válku. A proto jsme míroví štváči. No a upřímně, to není naše válka. Není. Já to řeknu na rovinu. Premiér Fiala říká, že jsme ve válce, ať nelže, ať nás netahají do války. To je válka dvou posovětských republik. Jo, je to občanská válka tam, to přeci vidíme všichni. A nebo má to znaky občanské války, to teda bezesporu, to všichni vidíme. Ať nás nezatahujou do nějaký války dvou posovětských republik, to není ani světová válka, jako to bylo druhá světová válka, není to, my nejsme součástí té války, ať nás přestanou zatahovat, jo. Ale k tomu teda samozřejmě se musíme vyjádřit ve volbách, že jo, no. Tak poslední SMS-ka, poslední dotaz, protože máme po 10. hodině. Bonsoir, monsieur Vladimir a kapal et Tomio Okamura. Tady ve Francii jsou denně a týdně nějací lidé přepadení a okradení od moslemáků. O tom se už ani nemluví, ale i v Německu to není lepší. Například dnes v jednom vlaku z Kýlu do Hamburku napadl nožem jeden muslims cestující. Dva ubodal k smrti, jsou mrtví. Žádná pomoc nepomohla a 7 dalších cestujících velmi těžce zranil. Všichni jsou v nemocnici. To je hrůza, co ty pablbové politicky si myslejí. Pak řeknou notoricky stereotypně, to jsou jenom ojedinělé zjevy. Takové politiky by měly hned pro nadšinost zavřít, až by zčernali. Proto jsem moc rád, že je v Česku aspoň jedna partaj SPD s Tomiem, která dovede na tento zrůdný vývoj v civilizované Evropě upozornit. A to je mi známo, že jsou ještě za to osočovaný a kritizovaný. Hrůza, co z celé Evropy jednou zůstane. Přeji vám, pane Kapale a pane Okamuro, krásný večer. Jean Scan. No tak zdravíme, Žáne, bydlíte na moc pěkném místě, na francouzské riviéře, ale tak to určitě je moc pěkný tam teďka. Ale chtěl jsem říct, že je to tak, ta realita v té Francii. Ostatně víte, že mojí letitou kamarádkou, známe se už skoro 10 let a byla tady opakovaně nás podpořit v Praze, Marine Le Pen, která se dostala v loni do druhého kola francouzský prezidentský voleb, obrovsky posílil ve francouzském parlamentu, teďka tuším už přes 80 poslanců, takže prostě velký postoj, ta nálada ve Francii se postupně mění, takže opět se tam musí pospojovat ty sluníčkářské strany proti té Marine, aby prostě nějakým způsobem uspěli. A ta Francie už není tou Francií, kterou vidíte v katalogu. Kdo z vás byl v Paříži, tak vidí, že to v podstatě na mnoha místech tím složením etnickým to vůbec nemá nic s Evropou společného, ale samozřejmě ta kriminalita je tam velká, já to slyším od Francouzů, protože samozřejmě mám přátelé v tom národním sdružení, to je ta politická strana Marine Le Pen a ta
situace je teda opravdu neúnosná. No. Já jsem v roce 2015 na mnohých místech teda. Já v roce 2000 před tou migrační krizí a nebo vlnou, a já jsem tehdy psal článek a ten nadpis zněl Paříž zčernala. Jo? A to byly zkušenosti, které jsme tam měli. Tak, vážení přátelé, náš pořad skončil, máme po 22. hodině. Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas jako po každé. Děkuju taky. Přejeme hodně zdraví hlavně. Vidím, děkuju, že máš ortézu pořád. No, a to už jenom chviličku. A takže hodně zdraví přeju. A myslím si, že naši posluchači hodně nervů a hodně sil do neustálého boje, který musíte svádět. Děkuju moc. Já jsem chtěl taky poděkovat posluchačům Svobodného rádia za tu podporu. Jinak, když jsi řekl na závěr o té ortéze, tak jediné, co k tomu dodávám, vážené milé dámy a pánové, dávejte pozor cestou ze schodů. A teďka ještě bude nějaký čas náledí a sníh, tak dávejte pozor, protože mám tu ortézu právě z toho důvodu, ale už neštěstí jenom týden. Tak. To je dobrá zpráva, že to zmizí. Takže, a to navíc, ty jsi levák a máš to na levý ruce. Ano. Tak potom je to horší. No. Takže to bylo dneska všechno, vážení přátelé. No a my zítra vezu na 13. hodinu Soňu do Střešovické nemocnice na tu operaci a doufám, že stihnu od 19 hodin pořad s Jaroslavem Baštou, kde se ho chci zeptat, jak to prožíval tu kampaň, a je to zajímavý, je to moudrý člověk. Tak jenom doufám, že to všechno zvládneme do té 19. hodiny. Takže to je ode mne všechno taky a přejeme dobrý večer. Dobrý večer.